Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný páteční večer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. No a ve vysílání vítám i Jirku Froňka. Jirko, ahoj, vítej ve vysílání, mám radost, že jsi tu s námi. Ahoj, hezký večer tobě i našim posluchačům. Tak, já mám dneska takovou bojovnou náladu, protože i to naše téma je dneska, řekněme, bojovné. My se budeme bavit o protestech zemědělců v Německu, ale v širších souvislostech, zejména v těch ekonomických. Proto jsem rád, že vysíláme dneska společně, Jirko. A já mám jenom pro naše posluchače technickou informaci. Tak, jak jste byli zvyklí, tak můžete používat i náš studiový telefon, na který můžete v druhé části pořadu, nebo až řeknu, i volat, ale po celou dobu našeho pořadu můžete posílat vaše SMSky. A telefonní číslo do studia Berlín je 734 807 379. Ještě jednoho zopakuju, 734 807 379. Díval jsem se na webové stránky Svobodného rádia, to číslo už je tam opravené, takže pokud jste nestihli si ho zapsat, podívejte se na stránky Svobodného rádia Studio Berlín a telefonní číslo do studia si tam můžete opsat. Tak a ještě jednu technickou zprávu, která se váže k dnešnímu tématu. Na stránkách našeho zpravodajského webu Geopolitan, www.geopolitan.net, tak máte novou anketu aktuální, kde se vás ptáme, povede stávka v Německu k demisi spolkové vlády a změně kurzu politického systému? Můžete hlasovat ano, ne a nebo nevím. A jestli se vám nechce hlasovat na internetu, tak nám můžete potom zavolat a říct nám, co si o tom myslíte. Tak, Jirko, nevím, jak sleduješ nebo nesleduješ to dění, co se teďkon děje v celém Německu. Samozřejmě naše tuzemská média o tom nějakým způsobem taktéž informují. Já jsem dneska zachytil zprávu například na CNN Prima News, která o tom teda hodně omezeně informuje. A jestli dovolíš, tak já bych jenom na úvod přečetl ten poslední aktuální stav, který v Německu je. Protože protesty zemědělců v Německu nepřestávají. Protestující zemědělci a dopravci v Německu nadále blokují například i dopravu. Od pondělí 8. ledna každým dnem protestují zejména zemědělci společně s dopravci a lidmi z dalších odvětví právě po celém Německu. K protestům se přidali i lidé, jak jsem říkal, tedy z dalších odvětví a blokádám se nevyhnou nejen silnice a dálnice, ale i například lodní přístaviště. Podobně jako v České republice Fialova vláda se i německá, tedy spolková vláda, těší nejmenší oblibě a podpory obyvatelstva. Protestní akce mají vyvrcholit v Berlíně velkou demonstrací v pondělí 15. ledna. Nestáhne-li spolková vláda nová úsporná opatření zpět, jsou zemědělci a další obory připraveny ve stávkách pokračovat a akční týden prodloužit. No a teď si povíme o těch různých akcích, které se udály včera a dnes v Německu. Pojďme se podívat do Bavorska. Nejen traktory, ale nyní i nákladní automobily kvůli protestním akcím Bavorského svazu zemědělců BBV a svazu bavorských dopravních a logistických firem LBT vznikly dnes na bavorských silnicích dopravní zácpy. Všimněte si, že tyto protestní akce se nyní dějí v srdci toho takzvaného západu, co se Německa týče, a to je Bavorsko.
V Norimberku, kde měl v rámci protestního týdne zemědělců skončit sraz traktorů, byl podle policejního mluvčího počet účastníků o něco nižší, než se očekávalo. Organizace zemědělců nechala zaregistrovat zhruba 5 000 lidí se stejným počtem traktorů, ale na začátku té akce jich bylo 1800. Potom ale samozřejmě dále přibývali, což už mainstream nenapsal. No a jenom pro zajímavost, tak v Eckentalu byla při zadní srážce dvou traktorů zraněna jedna osoba, která byla převezena se zraněním hlavy do nemocnice. Pojďme se podívat do Saska, protože to je zase ten takzvaný bývalý východ, kde ty protesty jsou velmi silné. Zemědělci dnes pokračovali v protestech proti spolkové vládě. Všimněte si, že média už uvádějí, že zemědělci protestují proti spolkové vládě, což nechtěli ještě včera ani zveřejňovat. Podle policie byly ráno opět zablokovány četné nájezdy na dálnicích A4, A13, A14, A72. Protestovalo se také na spolkových silnicích, například na silnicích B173 v Sant-Egidien a na silnici B93 ve Cvikau. Zemědělci od pondělí na mnoha místech spolkové země Sasko blokují dopravu traktory. Zajímavá zpráva přišla dnes přímo od vlády, protože Lindner chce čelit protestům zemědělců v Berlíně. Ve sporu o plánované snížení dotací se chce spolkový ministr financí Christian Lindner postavit protestujícím zemědělcům. Politik FDP plánuje vystoupení na pondělní obří demonstraci zemědělců v Berlíně u Braniborské brány, jak uvedl ve čtvrtek mluvčí ministerstva. Deník Rheinische Post o tom již dříve informoval. Podle organizátorů má být demonstrace před berlínskou památkou, tedy před Brandenburger Tor, 15. ledna vrcholem současného akčního týdne. A já se k tomu ještě potom dostanu, jak to s tím koncem je. Spolková vláda, podporovaná sociálními demokraty, zelenými a FDP, vyvolala celostátní protesty zemědělců svými plány na snížení daňových úlev pro zemědělce, které se nepodařilo zastavit ani částečnými ústupky. Všimněte si, jak mainstreamová média otáčejí a píšou, že spolková vláda vyvolala celostátní protesty, že vlastně tu zodpovědnost za ty protesty nyní mainstreamová média hážou na bedra spolkové vlády. Ve čtvrtek 11. ledna, a to se dostáváme ještě krátce ke včerejšku, se konala obří demonstrace zemědělců v Chotěbuzi. Protestovalo se i proti kancléři Olafu Scholzovi. Hesenští zemědělci se ve čtvrtek vydali na shromáždění do Hesenska. Ve čtvrtek tam bylo nejméně 1500 traktorů. V Cottbusu tedy tisíce traktorů vítali spolkového kancléře Olafa Scholze, který se držel v bezpečné vzdálenosti. Protesty zemědělců pokračovaly tedy i ve čtvrtek. Ráno byly kolony opět na cestách ve všech spolkových zemích po celém Německu. V Hesensku se zemědělci shromáždili u Frankfurtu a poté se vydali na akci ve výškové metropoli. V Braniborsku se zemědělci vydali ze všech směrů do Cottbusu, kde byl očekáván spolkový kancléř Olaf Scholz. Scholz tam měl slavnostně otevřít novou továrnu železniční na ty rychlovlaky. V Bádensku-Württembersku se konalo shromáždění zemědělců, kteří ze všech směrů cestovali do Karlsruhe. Protesty se konaly také v Heidenheimu, Reutlingenu a Göppingenu. No a v Dolním Sasku se zemědělci z celé spolkové země vydali s přibližně 3 000 traktory do hlavního města této spolkové země Hanovru, a to na shromáždění před zemským sněmem. Mnoho protestů zemědělců se konalo také v severním Porýní Vestfálsku. Největší se údajně konal v Münstru.
Přesto se spolková vláda nepřiblížila zemědělcům ani o krok. Politici spolkové vlády všude hájí vládní úsporné plány. Mainstreamová média ve čtvrtek protesty zemědělců z velké části pohřbila pod jinými titulky a raději se zaměřila na otázku zákazu AFD, aby od protestů zemědělců odvedla pozornost. Spolkový svaz silniční dopravy hlásí několik tisíc nákladních aut na společných protestech se zemědělci. Podle oborového sdružení BGL se protestů zemědělců po celém Německu v posledních dnech zúčastnilo několik tisíc nákladních vozidel. BGL je nespokojena zejména s příplatkem za mýtné pro nákladní automobily, a to od 1. prosince, a se současným zvýšením poplatku za CO2 na přelomu roku z 30 na 45 euro za tunu oxidu uhličitého, což bude mít dopad na výdaje za pohonné hmoty. Sdružení se odvolává na koaliční závazek zamezit dvojímu zdražování CO2 u mýtného plus nafty, který musí být dodržen. Tak a protože tady ještě jsou, jak policie stíhá tady 8 traktoristů za to, že vjeli na dálnici bez povolení a podobně, tak to vynecháme, aby se dostal i Jirka ke slovu. Já k tomuhle tomu jenom dodám, že na BR, což je Bayerisches Rundfunk, veřejnoprávní televize bavorská, tak tam promluvil ve vysílání předseda tamního zemského zemědělského sdružení, který prohlásil, že pokud ta spolková vláda ty svoje takzvané úsporné opatření nestáhne, tak jsou zemědělci po celém, protože mluvil za zemědělce, tak jsou zemědělci po celém Německu připraveni totálně Německo paralyzovat tak, jak to ještě nikdo nikdy neudělal. A pro doplnění, tak má v pondělí, toto pondělí, co bude, v Berlíně být obří demonstrace, nebo bude obří demonstrace. Už včera se tam sjeli další a další lidé se svými nákladními vozy a s traktory, takže to tam bude opravdu obrovský, sjíždějí se tam stále a pokud ty požadavky tedy nebudou splněny na to stažení těchto z těch úsporných likvidačních plánů spolkové vlády, tak samozřejmě se ten takzvaný akční týden prodlouží a bude se stupňovat. Takže to je k poslednímu dění, než se dostaneme k těm důvodům, protože samozřejmě, že to pozadí a ty důvody, proč se v Německu protestuje, protože nebo stávkuje, řekněme lépe řečeno, protože tam nestávkují jen zemědělci nebo dopravci, tam stávkují další obory, tam stávkují kadeřníci, tam stávkují gastronomové, tam stávkují prostě kde kdo to může podpořit, tak to podpoří tu stávku, protože ty škrty a ty dopady jsou naprosto neuvěřitelné, jsou drtivý a pro mnoho soukromníků, firem, ale i obyčejných lidí naprosto likvidační. Než se k tomu ale dostaneme a detailně si to popíšeme, tak Jirko, protože my jsme se ještě nebavili na tohleto téma spolu tady v rádiu, co vůbec říkáš na to, že se dokázalo dohodnout mezi sebou tolik lidí, já jen chci říct, že do včerejšího dne bylo v ulicích na těch protestech nebo na té stávce přes 100 tisíc zemědělských strojů a nákladních vozidel. Co říkáš na to, že se dokázali mezi sebou ty různé svazy, protože odbory jsou mimo, odbory jsou spolitizované, ty jdou na ruku systému, takže ty jsou mimo, ale co říkáš na ty svazy, které se mezi sebou domluvili a dokázali takovouto obří akci uskutečnit?
Tak v první řadě je to paráda, v druhé řadě v podstatě je to trošku i to trošku z toho novoročního poselství, který jsme zvěstovali, že prostě ano. Opravdu jako ta naděje tady je a že se opravdu ano. budou dít věci, které povedou k nějaký změně, protože vždycky v historii to tak bylo, že i přes různý doby temna, různý problémy, tak vždycky nakonec prostě nějaká ta naděje se objevila a častokrát v podstatě i zvítězila. Takže bylo to ku prospěchu nás jako lidstva a já si myslím, že dneska a v budoucnosti to nebude jiný. Jo, opět jako na to snad ani není moc co říct, moc komentovat. Tady vidíme, že je to silný téma a není to silný téma jenom pro Německo, je to hlavně silný téma, že jo, pro takový země, jako je Polsko, jo, bylo to silný téma v podstatě i pro nás, dokud ten potravinářský průmysl neobsadilo jenom několik obrovských firm a zbytek v podstatě jsou nějaký drobný farmáři, takzvaně pro náš trh vůbec jako nezajímavý. Jo, což je samozřejmě špatně, protože je to naopak, ty nejmenší farmáři, ty rodinné farmy, tak vždycky ten lid okolní tak nějak živili. Dneska máme supermarkety a nevíme ani, co kupujeme, odkud to kupujeme a jestli je to vůbec to, co kupujeme a chceme kupovat. Jo, já si myslím, že dneska ta kvalita těch potravin, hlavně těch dovážených, jo, tak je naprosto strašná, naprosto strašná. U nás samozřejmě to nikomu nevadí, nevadí to politikům, nevadí to supermarketu, nevadí to Evropské unii, klidně jako Češi ať si dají, jo, ale vidíme, že v Německu to má trošku jiný rozměr, jo, v Německu to má rozměr toho, že je to opravdu potravinářská země, jo, tady musím jakoby vytáhnout především Bavorsko, jako takovou část, protože ta je jakoby silně zemědělsky a silně jako vůbec jako potravinově velice zajímavá, jo. Dokonce, co se teda objevilo v českých médiích, tak bavorský premiér a šéf CSU, že jo, Markus Söder, tak slibuje už dneska, jo, už dneska těm protestujícím po několika dnech, tak po několika dnech už jim slibuje, že 100% bude stát za nima, bla, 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 a že bude chtít a že požaduje omluvu spolkový vlády a tak dále. Promiň, Jirko, já ti do toho skočím. Nezlob se, prosím tě, protože nejenom Markus Söder, ale i šéf CDU Friedrich Merz, tak i on se veřejně postavil a dokonce hovořil i na demonstracích právě těch zemědělců, což je docela vtipný, protože tyhle ty problémy, ve kterých se, a my se k tomu dostaneme, ve kterých se zemědělci potácí, tak ta prvopříčina není na této vládě, ta jenom dokonává dílo zkázy. Vlády, kterou vedla Merklová to všechno začala. A tihle ti jenom dokončují tu její politiku zkázy. Ale Friedrich Merz otočil a tím, že se vlastně za ně postavil, tak teďkon sklízí u některých veřejnoprávních, ale u některých médií v podstatě se ho snaží takzvaně politicky popravit. Ale moc se jim to nedaří. Uvidíme, já to ještě rozeberu potom, až se budeme bavit dál, ale uvidíme, jak to zacloumá s celou CDU, CSU, protože ta je rozdělená teď na dvě křídla, na to merklovský bejvalý, na to liberální, který vlastně se úplně odklonilo a šlo tou cestou toho neomarxismu. A potom tam máme ale pořád křídlo, které zůstalo konzervativní a má takový, bych řekl, obdobný názory jako třeba AFD právě. Jo? Takže uvidíme, jak to. Ale my se k tomu dostaneme, Jirko. Já jsem tě nechtěl přerušovat. Ono tenhle ten, že politický model, tak můžeme vidět i u ODSky.
Jo, tam prostě Ano, vždycky ano. ty křídla byly. Jo, že jedno bylo liberální, druhý konzervativní a mezi sebou zápasili tak, jak byli prospěšní nebo poslušný spíš, poslušný době a svým voličům. Jo, dneska už samozřejmě voliči ODSky už se chytají tak nějak jako za vlasy, pokud nějaký ještě mají, a jako hledají alternativu. Jo. Říkají si, že přece ten Fiala, to je takovej, nevím, zbytečňák, jo, snad ho někdo vystřídá a budeme moct zase s hrdostí volit ODSku. Jo. Takže tam se taky bijou samozřejmě frakce, ta strana se bude bít i zevnitř o to, kdo tu stranu bude představovat. Jo, já si myslím, že jestli ODSka se trvá na té své prezentaci, kterou momentálně má, tak absolutně by neměla nebo nemusí ani kandidovat do voleb poslanecké sněmovny, protože to nedává, z mýho úhlu pohledu to nedává vůbec smysl, jo, protože se stanou jenom jakousi zase opozicí a budou vyčkávat na nějakou příležitost, až se objeví zase nějaká kauza. Jo, známe to, různý ty Čapí hnízda, různý tyhle ty kauzy vyhnaný do nějakých hysterických rozměrů, tak, aby zlikvidovali vždycky tu politickou prezentaci a oni je mohli vystřídat. Ale tím jsem nás nechtěl jako úplně zdržovat a oddálit od tématu. Jo. Já jsem jenom tím chtěl říct, že teď se jakoby to CSU chytá za hlavu, stejně jako část té ODSky, protože ona tomu jakoby přihlížela, ona tomu napomáhla. A teď v podstatě jakoby si sypou popel na hlavu, jo, a slibujou, že budou spolupracovat, pomáhat, všechno zruší, všechno tohleto, jo, ale to jsou zase jenom sliby, zase jenom nějaký dočasný pominutí smyslů tady těch politiků, protože oni se k tomu vrátí. Oni se vrátí k prostě té politice Evropské unie a to, co jim doporučí Spojené státy, tak jo, a přesně tohle je symbol takový té kanalizace, jo, že to, co se spláchne ze Spojených států do Německa, jako do svého samozřejmě vazala, tak potom v Německu spláchnou zase do kanalizace, která se jmenuje Česká republika, jo, a já mám takový pocit, že brzo to, co se děje dneska v Německu, nemyslím ty protesty, ale myslím samozřejmě to progresivní a agresivní vtírání toho Green Dealu, to zvyšování daní, jo, absurdity jako filtry na krbový kamna, jo, prostě dělat si z komínu v podstatě cigaretu, jo, kde teda nějaký filtr za nějaký nekřesťanský peníze bude chvíli lapat jakýsi kouř a pak stejnak ten filtr se bude muset měnit, ale nikdo už neřeší, kde ten filtr se vezme, z čeho se vyrobí a jak ho budou likvidovat, protože to je věc, která v podstatě je jakoby horko těžko likvidovatelná, ale to jsou všechno takový jenom jednoduchý otázky, jo, který já teď jsem nastolil. Jo, já tady nechci nějak extra do hloubky o tom mluvit, ale prostě to je naprosto skandální. Jo. Tam zvyšují sazby daní, ale u nás třeba řeknou, no, zvýšíme 5-7%, všichni tady sklapnou paty a řeknou, jo, dobrý, to se nějakým způsobem dá. Ale tohle to samý udělají třeba v Německu a tam už je to velký problém. Ty lidi cítí, že tenhle ten tlak vlády v rámci tohohle Green Dealu není pro ně dobrý. Jo, ale ano. My si v podstatě necháme dělat s náma, co dělají si s náma, co chtějí, a v podstatě je to bez odezvy. Tam ta odezva se našla, já jsem koukal na kolegyně z Mariánských lázní, oni mají i skupinu bojovnice z Mariánských lázní na Facebooku, třeba pro představu udělám takovou drobnou reklamu. Koukal jsem na jejich fotky, jejich povídání, byli dokonce i v Německu, byli na hraničních těch protestech, kde v podstatě podpořili, mluvili s nima,
jo, že tomu rozumí. Jo, a to je v podstatě to důležitý poselství od nás, jako od Čechů, Moravanů, Slezanů, kompletně z České republiky, tak to je to poselství jako té podpory. Jo, to je hlavní asi, co my teď pro ně můžeme udělat. Protože my to chápeme. My jsme v tom stejně jako oni. Jo, a pokud ne, tak brzy budeme. Protože všichni si tak nějak všimli, že za ty roky, kdy jsme v Evropské unii, tak se děje jedna jakoby věc a to je jako důležitá. Je to legislativní nějaký rámec. Jo? A ten legislativní rámec začíná být, nebo vůbec to zákonodárství, ty zákony, předpisy, nařízení, směrnice a tak dále, dokonce i doporučení fungují pomalu už jako směrnice, což je úsměvný, ale to je jedno. Jo, tak vidíme, že ta Evropa jako taková v rámci členství Evropské unie se takzvaně unifikuje. Jo, unifikuje, spojuje. Všechno je stejný, všechno se kopíruje, prostě CTRL, CTRL, V. To znamená, vytvoříme v Německu, uděláme CTRL, C, v České republice uděláme CTRL, V, vydáme to jako zákon. Teď si všichni řeknou, no ale ten zákon, to je blbost, to je nesmysl, proč to tak je? No, protože v Evropské unii to chtěli. A u nás, samozřejmě vzhledem k tomu, kdo nám a jak nám vládne, v jaký kvalitě nám vládne, tak prostě se nemůžeme divit, že můžou i takovýhle absurdity nastat. Jo, to je prostě úplně normální. Jo, je to obyčejný přenos. A co se týká těch českých médií, já jsem teda tak nějak rychle to proběhl, nevím, co bylo teda na Primě, CNN a tak dále. Řídil jsem se spíš novinkama, koukal jsem, že na to byly nějaký plus minus autobus tři články. Jo, jedny články informují o tom, že prostě nějaký protesty jsou, nějak extra nerozepisujou, kolik tam je lidí, v jakým je to počtu a tak, aby to třeba jako řekněme nepozvedlo sousední země, což by se jako krásně mohlo stát, že by Evropa těch suverénních států jednotně řekla té Evropské unii, že opravdu tohle už je jakoby strop, tohle už je hranice, která je stanovená a tu prostě Evropská unie překročit nemůže, což je samotná ta politika toho Green Dealu, abych byl přesnej. A může se stát, že Evropská unie bude muset sklapnout ty svoje paty a ten svůj tu svoji nějakou vizi Green Dealu a ty přeměny na zelenou a tak dále, tak zastavit. Protože nic jiného jim v podstatě nebude zbývat. Buď to ano, změňte politiku, buďte normální, změňte se a my budeme uvažovat o tom, jestli v Evropské unii zůstaneme. V opačném případě v Evropské unii zůstat nemůžeme. Jo, protože pokud se nezmění Evropská unie, jakože se nezmění, tak tam prostě se trvá pár zemí a takzvaně jakoby poslední zhasne, protože jinam bohužel tohle to nevede. Tam já nevidím žádnou sebereflexi v Evropské unii. Oni absolutně nevnímají tyhle ty protesty. Oni nevnímají vůbec potřeby států, potřeby občanů. Jo? Vůbec nulová sebereflexe nevidí. Jo? Řeší si, myslí si, že všechno to jejich, to, co tam dali dohromady, že je prostě nejlepší a že to protlačí silou. Ale to půjde určitou dobu, dokud mají ty peníze, redistribujou peníze, vydírají země, vydírají Itálii, vydírají Maďarsko, vydírají všechny ostatní země, které řekněme, mají tu svoji politiku. Tak oni řeknou, no ale vy tu politiku změníte a jak ji nezměníte, tak vás zničíme, zničíme vás finančně, zničíme vás politicky, dehonestujeme, prostě vezmeme, rozpatláme a čím víc to budeme patlat, tak tím víc to bude smrdět a tím vás zničíme. Takhle jakoby funguje
politika Evropské unie vůči suverénním státům, který jsou jejich členy. Jo, což je naprosto, naprosto strašný, protože když si to představím, tak vidím prostě nějakou klupu loupežníků, jo, a jeden prostě bude mít nějakou jiskřičku slušnosti a ty ostatní prostě se na něj sesypou a zabijou ho, jo, nebo ho vyhodí z té bandy a ještě ho dehonestujou, udají ho, prásknou ho, nechají ho zavřít, jo, prostě je to takhle jako pro mě jako přirovnání, jo. Takže a co se týká prezidenta Scholze, jo, nebo kancléře, co on to je, kancléř? Olaf Scholz je německý kancléř a většina Němců už volá potom, aby ho právě vystřídal Merz z toho CDU. Já jsem to trošku spojil. Já jsem to trošku spojil, to se omlouvám, pro mě ne, kancléř nevadí. V podstatě jako prezident, já jako moc tyhle ty německý politický stupně neznám. Jo. To, že on neleze mezi protestující, tak to je naprosto jasný. Jo? Ne, já tě opravím. On mezi ně vlezl. Já jsem to měl, myslím, i v tom článku, co jsem četl. Teďko nevím, v jakém městě to bylo, ale můžu to tady zpátky dohledat. Nicméně... V Chotěbuze. A jo, tam to bylo. A tam ho teda docela dost ostře vypískali. Oni vůbec, když se Cem Özdemir nebo Olaf Scholz nebo Robert Habeck, jakmile se někde objeví, tak oni je nejdřív vypískávají. Ale co musím teda uznat, na rozdíl od Fialovy vlády, jo, od těchto těch arrogantních, naprosto uzavřených lidí, tak tyhle cti aspoň se snaží, protože ty protesty, to je něco, co Německo ještě nezažilo, jo, něco tak masového. Tak a oni se samozřejmě bojí. Já to můžu opravdu přirovnat pomalu k generální stávce, která tady byla v 89. roce. A to s naprostou vážností. Tak oni mezi ty lidi chodí, ale oni nechodí Cem Özdemir, což je, myslím, ministr jejich zemědělství právě, tak ten byl na jedné té protestní akci s těmi zemědělci, hovořil tam, oni samozřejmě se vždycky zastávají těch takzvaných úsporných opatření. My se, Jirko, hned dostaneme k tomu jádru pudla, prosím tě, protože chci, aby si hlavně mluvil o tom. A oni ho teda vypískali, ale potom ho nechali normálně jako mluvit, takže on si tam řekl to svý, jo, a šel tam. Potom další, kdo byl, tak myslím, že to byl Habeck, který taky někam jel právě na schůzku těch zástupců těch zemědělských svazů a lidi ho opět strašně vypískali, ale oni to měli v uzavřené budově teda, ale došlo potom k nějaký, aspoň to psali média, věcný diskuzi a aspoň si s nima promluvili. Oni ty politici v tom Německu, i když jsou to, oni na ně pokřikují, že jo, ti lidi, že jsou to vlastizeráci a hau up, vypadněte a vypískávají a bučej na ně, tak přeci jenom oni aspoň mezi ty lidi jdou. Já jsem neviděl Fialu, já jsem neviděl toho Rakušana nebo někoho, že by šli prostě s někým jednat, když tu byly ty velké demonstrace. Jo, nic, nula. Jo, takže to je ten rozdíl. Ale to ne, že bych se teda ty spolkový vlády zastával, naopak, ta musí okamžitě pryč, protože ty páchají škody nejen v Německu, ale oni páchají škody, které mají dopad na celou Evropu a zejména i na Českou republiku, protože, jak jsem říkal, tak to daňové zvýšení v Německu se samozřejmě odrazí i na cenách produktů u nás, minimálně.
Jirko, já bych tě teďkon zastavil a já bych teďkon jenom zopakoval takový krátkej příspěvek, který jsem měl ve středu, protože ten je stěžejní. Já totiž v dnešním vysílání chci našim posluchačům přiblížit ty důvody, proč spolková vláda jedná tak, jak jedná, v čím zájmu jedná a proč je tak neústupná. A samozřejmě paralelně s tím i potom okomentovat českou fialovou vládu, která jedná, protože když to sleduješ, tu politiku spolkový německý vlády, tak fialová vláda jí má naprosto totožnou. To je politika zkázy a zničení. Tady je vidět, jak my jsme jako Česká republika na to Německo tak strašně navázaný ekonomicky a politicky, že vlastně dneska ta situace už to potvrzuje na 100%. Tady už prostě není o čem. A je to samozřejmě i v souvislosti s naším členstvím v Evropské unii. O tom budeme mluvit za chvilku, ale já teď připomenu, aby jsme se dostali k těm důvodům a aby každému bylo jasný, proč se dneska děje to, co se děje. Zemědělci totiž v Německu a v celé Evropě se obávají jedné věci. Chtějí naši půdu. Ať už v Nizozemsku, všichni si pamatujeme na ty protesty v Holandsku, když tam zemědělci jako první protestovali a oni to těma protestama vyhráli. Do parlamentu se společně s Wildersem dostala politická strana BBV, která zastupuje právě zemědělce. Francii, Irsku nebo Německu. Zemědělci po celé Evropě si stěžují na rostoucí omezení, na nadměrnou byrokracii, na zemědělské předpisy Evropské unie v zájmu Green Dealu, zvyšující se daňové a celní zatížení a rostoucí ceny energií. Jedním dechem dodávají, že jsou na konci svých sil. Druhým dechem k tomu dodávají, že jim definitivně došla trpělivost. Protesty německých zemědělců proto i nadále pokračují. Zemědělcům totiž došlo, že stát je chce jednoduše vyvlastnit. A my se k tomu vyvlastňování dostaneme, protože se to netýká jenom zemědělství. Stále více zemědělců, včetně těch, kteří se účastní protestů zemědělců v Německu, vyjadřuje obavy, že jde o záměrnou politiku, která má zemědělcům co nejvíce ztížit život a jejich podnikání. Jeden ze zemědělců prohlásil, chtějí naší půdu. A pozor, teď přijde to, co je pro nás stěžejní, do dalšího našeho povídání. Ve hře jsou totiž nadnárodní zemědělské společnosti. Faktem totiž je, že velké zemědělské společnosti jako Nestlé nebo Monsanto zároveň skupují půdu po celém světě, včetně Ukrajiny, a stále více chtějí zemědělcům vnutit určité odrůdy osiva. Kromě toho zemědělcům často takzvaně překáží, když má být jejich půda využita k jiným účelům, to znamená průmyslová půda, takzvaná pseudopřírodní rezervace, stavební pozemky pro ubytování migrantů, kde se v Německu na polích stavěly takový ty kontejnerový města pro migranty a podobně. Existují zemědělské rodiny, jejichž rodokmeny sahají téměř až do středověku a takové v Německu skutečně jsou. Tyto rodiny se své půdy nechtějí vzdát. Stále více zemědělských usedlostí musí však být opuštěno, protože již nejsou rentabilní a děti zemědělců již nemohou po svých rodičích převzít jejich hospodářství. Já k tomu jenom dodám v překladu jedno vyjádření právě jednoho zemědělce, který zcela natvrdo a jasně řekl: my od Merkelovy vlády jsme považováni za největší ekologický škůdce v této zemi. A Merkelová nám svojí politikou vyhlásila likvidační válku.
A potom ještě k tomu, ještě to tam rozebíral a říkal tam, že slepice, když Unie začala předepisovat například ty klece pro slepice, že musí mít různé rozměry, že to bylo týrání zvířat, nebo ty kravíny, jak museli přestovat, a já nevím, co všechno, že to bylo týrání zvířat, tak on tam říkal, to není a nebylo žádné týrání zvířat. To byl mediální lynč, politicko-mediální lynč, právě na to vytahat a zatížit finančně zemědělce a vytahat z nich peníze, začít je likvidovat. A my už jsme si toho nechali líbit za ty poslední roky moc a moc. A došla nám trpělivost, protože tím, co teď právě provedla ta koaliční vláda, kde jsou ti zelení neomarxisti, ideologové, on teda neřekl neomarxisti, to říkám já, ideologové zelení, tak to je prostě likvidační pro spoustu těchhle z těch zemědělců. Takže zaznělo tady nadnárodní zemědělské společnosti, Nestlé, Monsanto a další. Pamatujete si, Jirko, ty si pamatuješ určitě taky, na ten velký skandál, co byl nedávno v Německu, ten se zase týkal právě energetiky, kde bylo jasné, nebo kde se provalilo, že neziskové organizace, které přímo spadají pod Vanguard a pod BlackRock, takže vlastně dělají hned za zády Roberta Habecka tu politiku, jo, hospodářskou. A v podstatě u těch zemědělců to není jinak. Ti zemědělci se mají stát, oni jsou vlastně vyvlastňováni tou vládou z toho důvodu, aby jejich půda přešla právě těmto velkým nadnárodním korporacím, které opět vedou k BlackRock, Vanguard a dalším těmhle s těm obrovským nadnárodním správcovským firmám. Já chci, Jirko, abys to teďkon, aby to opravdu každý pochopil, tak abys to rozebral a aby z toho bylo každému jasný, v čím zájmu Evropská unie jedná, v čím zájmu jedná tamní spolková vláda, naše Fialova vláda, protože nikdo jiný už tuhle politiku nevede. Nikdo. Holandsko, ty se úplně otočili. Co se týče zemědělství, co se týče migrace a tak dále. Všichni se kolem otáčejí v Evropské unii. Pomalu, ale děje se to. Ale co je nejhorší? Tak já jsem se teďkon, jsem koukal na jeden článek, ve kterém se psalo, že všechny kontinenty do ekonomicky rostou. Všechny. Jenom Evropa padá strmě dolů. A to díky těm ideologickým projektům, které stojí neuvěřitelné peníze a které ekonomicky tu Evropu táhnou dolů. Němečtí zemědělci říkají, my tady nebojujeme jenom za nás, za Němce. My tady bojujeme teďkon už za celou Evropu, za všechny státy v Evropské unii. A říkají to právě z toho důvodu, že oni už pochopili, o co tady jde. Oni pochopili, že je tenhle ten systém politický, že je tahle ta spolková vláda těch zelených neomarxistů chce jednoduše vyvlastnit. Takže já bych tě, Jirko, poprosil teďkon, aby si to z tohohle, z toho úhlu pořádně rozebral a aby až se půjde jednoho krásného dne k volbám, tak aby už se lidi rozhodli opravdu správně.
Tak pořádně rozebere to, že jo, náš známý Klaus Schwab, že jo, nebudete nic vlastnit a budete šťastnější, to je jakoby první matrioška, která se rozebere, ta jako taková hlavní nosná, že jo. Pak druhou uvnitř, tu panenku, že jo, tak tvoří jakási Evropská unie, která má tendenci stát se jakoby superstátem, kdy si pořídí svoje pinčlíky, kterým dneska se říká suverénní státy, jo, a podrubí si je, vcucne je a začne je vlastně ždímat, jo. A to je hlavní jakoby věc v podstatě každého manipulátora. Jo? On vás prostě nějakým způsobem vycucá, ideálně okrade, ideálně vám všechno sebere, všechno zdaní, nic nikomu nezůstane, tak aby dokázal tu společnost nebo ten daný stát, subjekt, firmu, to je úplně jedno, takzvaně vycucat. Jo? Někdo tomu říká i vytunelovat. V podstatě je to úplně to samý. A tím ho oslabit. Protože není nic lepšího třeba pro drogovýho dílera než závislí feťáci. Jo? Protože ty budou na tom svým dílerovi závislí, budou oddaný, budou dělat úplně cokoliv, co budou chtít, tak přesně v tomhletom, v této submisivní roli, tak se ocitají státy v rámci Evropské unie. Ať se to někomu líbí nebo ne, prostě momentálně to je tak. Jo, to, že někdo má nějaký záchvěvy svobody a toho, že si bude dělat, co chce, tak to je jenom zdánlivý a krátkodobý. Jo, můžeme to vidět právě, už jsem o tom mluvil, v Itálii, částečně i v Maďarsku, i když to Maďarsku můžeme se o tom bavit, jestli to bude mít větší efekt nebo menší efekt. Jo? Všechno záleží prostě na Orbánovi a v konečném důsledku i na občanech. A tedy se rozebereme další tu panenku zevnitř a zbyne nám ta úplně nejmenší. Jo? Nejmenší, ta, která je prostě schovaná úplně vevnitř. Jo? Tak to jsou prostě nadnárodní korporace. Jo, jsou to nadnárodní korporace, které tohleto v podstatě můžou mít všechno k dispozici. Všechno můžou řídit, jenom prostřednictvím peněz, moci a tlaku na politiky, který tam pomocí jejich peněz dosadili, protože nic jiného to není. Jo, proto třeba Německo jako takový, teď nevím, jak se to jmenovalo, něco, co máš na mysli, v Německu udělali s rozpočtem, že tam jakoby vytvořili jakýsi polštář pro Ukrajinu, jo, vycucli to nenápadně ze státního rozpočtu, jakože to tam prostě není, to jim samozřejmě soud zrušil. Dvakrát, ano. Ano, dvakrát ano, ústavní museli, soud zrušil rozpočet. Uhum. Tak, a museli tohleto jakoby řešit jakýmsi doplňkem. Takže oni zase jakoby, to je stejný jak při covidu. Jo, soud řekne, je to špatně, je to chyba, děláte to špatně, udělejte to, jak máte. Ne, oni vymyslí prostě kličku, nějaký jakýsi doplněk, něco, nějakou ozdobu zbytečnou, která je jakoby vedle toho, tak, aby to přesto prosadili. Jo, tak kdo je pak v právním státě nejvyšší autorita? Je to prostě politik, který vytváří právní kličky a podvody, nebo je to soud, který rozhoduje o tom, co je podle práva a co je proti právu? A když je něco proti právu, má politik, potažmo systém jako takovej, právo na to, aby to obcházel, když občan nemůže. Můžu já obcházet nějakým způsobem zákony? Můžu já, když dostanu třeba rozsudkem zákaz řízení, můžu dál řídit vozidlo a můžu říct, ale to vozidlo má 6 kol, nemá 4.
Jo, no nemůžu, samozřejmě, že nemůžu. Prostě zákaz řízení pro motorový vozidla je zákaz řízení pro motorový vozidla. Protizákonná věc je prostě protizákonná. A je úplně jedno, jestli ji dělá systém, jestli ji dělá stát, anebo jestli ji dělá každý z nás. Jo, a tady vidíme opravdu ten přístup, že oni se rozhodli pro nějakou agendu. Jo, dneska už víme, v Americe se tím ani netají, že Ukrajinu takzvaně hodili přes palubu. Jo, Ukrajina už prostě pro ně není téma, už to řešit nechtějí a financovat v podstatě taky ne. A tenhle ten horký brambor, který v podstatě tak nějak bych řekl, že trošku vyvolali i oni, tak přehodili na Evropu. Řekli, hele, je to na vašem kontinentě problém, starejte se o to. Jo? Což je naprosto něco nepředstavitelného pro nás, protože pro nás je to obrovská zátěž. Já neříkám, že jim nemáme pomoct, nemáme přijmout matky, děti, klidně jim může. Jo? Není to úplně problém. Pocházejí z evropské kultury, je to prostě kousek. Jo? Já nemám nic proti nim, jo? Vysloveně. Ale je to pro nás prostě obrovský závazek. A to, že největší jakoby vyvolávač toho, tohleto přehodí na Evropu, tak je minimálně nekorektní a Evropa by měla začít drbat na hlavě, jestli opravdu ty Spojené státy jsou jakoby kvalitním spojencem. Protože furt nám všichni vypráví o tom, že ten Západ je ten nejlepší spojenec pro nás, že nás nikdy nehodí přes palubu, což můžeme si vyprávět, můžeme tady roky debatovat o historii, jak nás někdo jakoby nikdy nehodil přes palubu, že jo, ze západu. A teď vlastně se to děje Ukrajině, jo, akorát, že hodili na naše bedra. A pokud opravdu se něco stane a ta Ukrajina prostě jako se zblázní nebo něco se z ní stane, tak se může jakoby nakrásně stát, že prostě zbalí nějaký zbytky armády a většinu svých občanů a půjdou na západ, půjdou na Slovensko, půjdou do Polska, půjdou k nám, půjdou do Německa, půjdou do Španělska, do Francie, kamkoliv. Stejně tak, jako na konci druhé světové války, když Německo kapitulovalo, tak odcházela, že jo, ta armáda z východu, jo, ale s tou armádou odcházely miliony civilistů, buď to byli vyhnaní, anebo dobrovolně odešli, protože věděli, že by bylo, jakoby, by byl problém, jo, a tohle to se může stát Ukrajině. Ukrajina je na stupnici v podstatě jakoby rozpadu, jo, a tohleto, pokud chtějí zachovat si svůj stát a nějakým způsobem fungovat, tak musí řešit. Nemůžou jakoby propadnout iluzi toho, že budou válčit na věky věků s Ruskem. To prostě je něco naprosto imaginárního. Jo. Ale teď se vrátíme zase k tomu rozpočtu. No tak na tohleto sebrali, že jo, v Německu ty peníze, no ty peníze tam nevrátili, udělali to jakýmsi dodatkem. Takže teď se jakoby v podstatě Německo a zároveň i Evropská unie, protože Německo s Francií ovládá Evropskou unii a si říká, kdo si co si říká, ale je to tak. No tak oni v té válce a v té podpoře pokračovat chtějí. Jo, což je jakoby v konečném důsledku velká zátěž pro Německo. Jo, a aby ty peníze měly na podporu té války, ne podporu míru, ale podporu války, tak budou ždímat peníze ze svých obyvatel, občanů. Teď Němci musí mít Tak. obrovský strach. Tak. Německo v podstatě páchá další sebevraždu v podobě toho, že si zlikviduje absolutně zemědělství na svém území. A co pak se stane Německu? No úplně to stejné, co se stalo nám. Budeme mít brambory z Egypta, mrkev z Holandska, cibuli ze Španělska, česnek z Číny a tak dále. Takový běžný věci. Dneska my jabka máme na zahradě. Ano,
díky bohu máme jabloň, díky bohu každý rok máme jabka, ale kdo tohleto nemá, kdo nemá zahradu, kdo nemá strom, tak v podstatě si jabka musí kupovat a kupuje se tamhle jabko, já nevím, ježi z Maroka, jo, nebo prostě odjinut, jo, když to je prostě naprosto šílený, co se děje, jo, že v podstatě minimum český výroby. Dneska, když tu českou výrobu někdo chce, tak to musí hledat jako nedostatkový zboží. Je to prostě něco strašně lukrativního a přitom ale tak strašně jednoduchýho. Vždyť přece brambory od mého souseda, který má tamto pole, jsou milionkrát lepší než brambory, který procestovali celý svět, než se dostali k nám nebo ke mně. A ještě za jakých podmínek, v jakém složení, v jaký kvalitě, to nikdo neví a v podstatě v Čechách ani nikdo nehlídá. Ale v Německu z tohohle mají strach. Oni mají strach z toho, že si nekoupíte německý vajíčka, že si budou kupovat jenom ty třeba polský. Ví, že nebudou mít tu krásnou německou, já nevím, šunku za euro, ale budou mít prostě jakýsi šrot, jo, odněkať buď to z východu, nebo z dálného východu, já nevím, jo, prostě za dvojnásobnou cenu. A úplně strašný kvality. No hlavně oni se bojí toho, i že bude nedostatek. Protože co dělá Evropská unie? Evropská unie tady uměle těmi svými nařízeními nesmyslnými vytváří nedostatky, ať už je to v energetice, teď v potravinářství. A já jsem vás varoval už před rokem, že dojde na další krizi v rámci agendy udržitelného rozvoje, a to je krize potravinová. A tohle je přesně ono. V Holandsku to zkoušeli, tam jim to neprošlo, tak to teďkon samozřejmě zkouší v Německu. Ale já chci ještě upřesnit jednu věc. To, co nejvíc pobuřuje Němce, a nejsou to jen zemědělci, ale jsou to i obyčejní občané, tak jako my všichni, tak je pobuřují zbytečný výdaje, jako například rozvojová pomoc cizím zemím. Oni představte si, že Němci posílají desítky milionů eur nebo stovky milionů eur na rozvojovou pomoc například do Číny nebo do Indie. Do Indie, která nedávno přišla s tím, že vlastně začíná dělat na projektu vesmírných letů. A německý občan to financuje touto rozvojovou pomocí. Nebo cyklostezky v Peru. Co německý občan nebo Evropská unie, co společného s Peru a nějakýma cyklostezkama. Takže to jsou věci, které ty Němci vědí. Oni vědí, že peníze se dají vyšetřit tam, kam se zbytečně vyhazují. A jsou to obrovské peníze, to jsou miliardy a miliardy eur. A místo toho, aby německá vláda zastavila tohleto nesmyslné vyplácení peněz, ale to i na domácí půdě, na naprosto ideologické projekty, kolik toho jde do těch genderů a do toho Green Dealu, do té pseudoklimatu a do těchto těch nesmyslů. Němci toho mají plný zuby. Už jim došlo, že ty ideologický neomarxistický nesmysly budou stát nejenom peníze, ale nakonec i oni právě svobody. A ještě jednu věc.
Ten Evropská unie, jestli si pamatujete, tak někde v závěru nebo někde v průběhu minulého roku uzákonila ten Service Digital Act. To je to hlídání těch sociálních sítí. Tak já vám něco povím. Oni totiž se na ty stávky a na ty demonstrace pěkně připravili v té unii. Protože v rámci tohodle toho Digital Service Act oni můžou nechat vypnout sociální sítě okamžitě po celé Evropské unii. Okamžitě. A jenom to uvedu na příkladu. Určitě si pamatujete v USA, když byly ty demonstrace kvůli Trumpovi a kvůli těm podvodům volebním a podobně, tak jak tam vlítli lidi do toho Kapitolu. Tak právě v případě, že by například v pondělí vlítli zemědělci do Bundestagu, tak aby se to nemohlo přenášet, tak jak se přenášel ten Kapitol, tak má Evropská unie pravomoc odříznout všechny uživatele od sociálních médií a pozor, může vypnout i kompletně celý internet, když bude chtít. Takže to jsou tak strašné věci, které ta unie vlastně už uzákonila, jak oni se na všechno toto dokázali připravit, že jedinou možností, jak se ubránit tomuhle tomu vývoji týhletý progresy, je buď to vystoupit z Evropské unie, anebo do té Evropské unie poslat konzervativce, kteří tu unii vyčistějí. Takže to jenom k doplnění, aby bylo každému jasné, proč ty stávky tam jsou, proč mají u 88% obyvatelstva podporu a proč, a to je zajímavé, když už jsme u těch médií, tak veřejnoprávní média dneska, a to byl právě ten Bayerischer Rundfunk, oni normálně řekli, že demonstrace v Bavorsku byly velký, proběhly pokojně a nebyli na nich žádní pravicoví aktivisté. Samozřejmě, že mainstreamová média, která mají že jo, soukromé vlastníky a ti jsou poplatní režimu, tak ti informují jinak, ti neustále se snaží ty zemědělce spojovat s pravicovýma radikálama, protože to je taková ta mantra, dlouhodobá, na kterou Němci slyšeli, jenomže oni se přepočítali. Oni Němci totiž už na to vůbec neslyší. To je jako kdyby lidi v České republice přestali slyšet na narrativ ruská propaganda. A najednou by jim to bylo úplně jedno. Jo, takže pro srovnání. A je zajímavý, že i ta veřejnoprávní média teďkon začínají tak jako otáčet. A některá mainstreamová samozřejmě. Ale ta věrná, ty politické linie, ty systémový, neomarxistický, neoliberální linie, tak ty samozřejmě se snaží neustále ty protesty a hlavně ty důvody těch protestů schazovat. Tak to oni budou, že jo, to je jejich hlavní náplň, jo, vem si, jakým způsobem fungují média a politici u nás, že jo, první věc, kterou na každýho vymyslí, kdo s nimi v podstatě nevě, jo, tak jsou nálepky, že jo, můžeme začít, jo, extrémisti, nacisti, fašisti, xenofobové, proruští šváby, kolaboranti, vysoká škola života, dementi, jo, a tak dále, prostě těch jakoby nálepek,
je strašně moc a já si myslím, že by v podstatě na to nestačil ani obrovský velký pokoj jako tapeta, jo? Protože těch nálepek opravdu je strašně moc a ukazuje to jejich jako slabost. Jo? Ono je naprosto jednoduchý, pokud někdo se mnou nebude souhlasit, že prostě vezmu nějakou nálepku, nějakou prostě vymyslím, označím ho, zpropaguju to a ideálně odsoudím ho. A ti naslouchači, kteří bez znalosti vůbec toho tématu, bez znalosti toho hovoru, tak jakoby se podívají na tu nálepku a řeknou, no hele, tyjo, to je extremista, takže s ním se vlastně jakoby nepočítá. S jeho názorem se nepočítá. Stejně tak, jako se nepočítá s názorem tady těch zemědělců, nepočítá se s názorem odborníků, nepočítá se s názorem třeba lékařů, zdravotních sester, pomocního personálu. Jo, prostě každej postupně od tohodle systému, čím víc je v podstatě protilidovej, když to řeknu takhle jako prostě, tak tím víc jako nálepek rozdává a každej vlastně zjistí, že na konci tohodle, takhle, na konci tohodle ta většina zjistí, že už má i tu nálepku i poslední, jakoby třeba bába ze suterénu, jo, když to řeknu vulgárně, jo, že prostě opravdu tady jde vidět, že systém a mainstream a v podstatě ta politická garnitura, ta pijavice, která je nalepená na státě, tak označila už všechny, jo, každý už má nějaký cejch. Jo, jsme tady jak na nějaký lodi otroků, každý má svoje číslo, každý má svoji jakousi nálepku a prostě s jeho názorem, s jeho přáním, s jeho myšlenkama se nepočítá. Buď to přijme tu myšlenku, která jako je ta oficiální, a nebo dostane nálepku. Ať to jsou antivaxeři, ať to jsou protestující, stávkující, kde kdo dělá z odborů, jo, z odborů typicky. Máme tady prostě obrovský organizace odborový a oni z nich dělají jakýsi levičáky, jo, oni z nich nedělají třeba, že by řekli, oni jsou sociálně zaměřený, jo, myslí na ty svoje zaměstnance. Ne, to oni neřeknou. Oni řeknou ne, to jsou hnusní levičáci. A s těma my jednat nebudeme. To nejsou naši partneři. Přitom to není pravda. Tady nejde vůbec o politiku. Tady jde o zastání těch zaměstnanců. Jde o ty protesty, které třeba probíhaly u nás. Jo? A co se stalo? Náš politický systém, naši hlavní představitelé státu, se s nima v podstatě bavit vůbec nechtějí, automaticky je ani nezajímá, co chtějí, ani co říkali, ani kdo tam byl, ani proč tam byl, nebyli se tam podívat, nebyli mezi lidma, vůbec nic je nezajímá, automaticky jim dali jakousi nálepku, řekli, tak to jsou levičáci, tak to je fuj, my se s nima bavit nebudeme. Ale přitom to není pravda, stejně tak jako když bude nějaká demonstrace a bude tam SPD nebo Dělnická strana sociální spravedlnosti, bude tam Národní demokracie, budou tam další tyhle subjekty, které prostě u nás existují. Tak co udělají média a politici? No naprosto to stejný. Oni neřeknou obsah, oni neřeknou, kdo tam byl, oni neřeknou, o čem se bavili, jaký je problém, co ty lidi potřebují, co je tíží, jak jim můžeme pomoci. Tohle by měl dělat stát. Ale on to neudělá. Oni vezmou nálepky, teď je tam rozhází mezi ně a řeknou, tak to jsou proruský trolové, támhle to jsou extrémisti, támhle to jsou fašisti, támhle to jsou komunisti, támhle to jsou nacisti. A takhle jakoby ženou tu společnost, takový ten celek, který tyhle ty informace a tu oficiální politiku, řekněme, uznává, tak aniž by prostudovali cokoliv, aniž by někoho z nich znali, aniž by někdy s někým vůbec mluvili nebo tu demonstraci navštívili a zjistili, proč je,
tak automaticky tam prostě přijde nějaký tenhle ten odsudek. Jo. To je prostě taková je realita. Jo. Ať se to nikomu líbí nebo nelíbí, ale prostě dneska třeba protiunijní názory, no tak se nenosí. Jakmile někdo řekne, že Evropská unie nefunguje, jak má, že prostě by se měla zlepšit, měla by hledat nějakou změnu, měla by se změnit, jinak koncipovat, tak automaticky je to prostě komunista, nacista, proruskej troll. Jo? Mm-hmm. Kdo řekne, mám právo o svém zdraví rozhodovat, mám právo to se nechat jakoby očkovat testovací látkou, no tak automaticky co? No je to antivaxer. Ale to, že má v sobě 20 očkování za celý život, to už nikoho nezajímá. Hmm. To už nikdo se ani neptá, proč to nechce, nebo proč má pochybnosti, jak mu může pomoct, nebo co chce vysvětlit. Na to se nikdo neptá. Automaticky ho označí za antivaxera, nechá ho zmlátit policajtama, nechají mu dát pokutu, nechají ho vyhodit z restaurace, nechají ho vyhodit z práce, nechají vyhodit ze školy, nechají ho vyhodit i s dětma od bazénu a tak dále. Tohle jsme tady měli. No, tak já ti něco... Ano, tak já vám teďkon ještě odprezentuji jeden článek, který měl v Německu hodně velký dosah a u mnoha lidí vyvolal až naprostý zděšení. Aby bylo každému jasný, kdo nám vládne. A teď je úplně jedno, jestli je to v Německu ministr hospodářství Robert Habeck nebo u nás ministr vnitra Vít Rakušan, protože je to jedna ideologicky stejně naladěná parta pseudopolitiků, kteří vedou stejnou politiku. Dobře poslouchejte, co provedl Robert Habeck a skutečně popřemýšlejte o tom, v jakém politickém systému my vlastně žijeme. Protože v Německu byly odhaleny marxistické kořeny zelené politiky. Nebezpečný politický experiment nebo úpadek rozumu. Kontroverzní manifest nového aktivisty s nepochopitelnou předmluvou ministra hospodářství Roberta Habecka vyvolal bouři kritiky a vrhnul samozřejmě temný stín na německou politickou krajinu. Takzvaná interpretace komunistického manifestu od Franka Portnoye a Ruperta Youngera pod lákavým názvem Nový aktivistický manifest vyvolává nejen literární polemiku, ale vrhá znepokojivé světlo i na záměry autorů. Předmluva Roberta Habecka, spolkového ministra hospodářství, vyvolala v Německu nejen nesouhlas, ale setkává se i s ostrým odsouzením. Je nevýslovné, aby úřadující ministr napsal předmluvu ke knize, která oslavuje marxismus. Neschopný ministr hospodářství, zaslepený ideologií a ničící německé hospodářství, chválí knihu, která oslavuje právě marxismus. V minulosti by takový příběh byl příliš i pro ty nejblouznivější satiriky. Dnes je to hořká realita. Habeckovu chválu knihy jako silné a svěží kritici označují za nebezpečnou naivitu. Skeptici obvinují ministra, že svou předmluvou odhaluje marxistické kořeny své politiky. Kritika se stupňuje, když autoři manifestu výslovně upozorňují, že 74% původního textu bylo zachováno. V Habeckově chvále manifestu se objevuje znepokojivý vzhled do ideologického základu jeho politiky. Ministr hospodářství se provinil tím, že svou ideologicky motivovanou politikou vede německou ekonomiku do propasti.
Socialismus si oblékl zelený háv a zkouší to znovu. Jen ti nejhloupější z hloupých věří, že tentokrát to nepřinese utrpení a chaos. Zvláště provokativní je tvrzení, že autoři manifestu buď nepochopili, nebo mají zlé úmysly. Kritici totiž poukazují na to, že komunistický manifest se zabývá nejen zkomunizováním majetku, ale také žen a dětí a zrušením rodiny. Autoři naopak vidí ve své takzvané renovaci textu příležitost, jak podpořit nová revoluční opatření. Po obsahové stránce je kniha celkově horší. Změny termínu a věd působí nuceně a reinterpretace usměrňuje původní sílu manifestu nebezpečným směrem. Zatímco původní text je vykládán tendenčně. Spojení se současnými společenskými hnutími je vnímáno jako manipulativní a původní poselství o změně světa, jako by se v upravené verzi zcela vytratilo. Celkově zůstává nový aktivistický manifest, nejen literárně podřadný, ale také politicky a ideologicky nasáklý. Otázka, zda představuje autentickou modernizaci komunistického manifestu, nebo sleduje zlovolný cíl, je na snadě. Mně k tomu došla jenom jedna myšlenka. Já když se podívám na například naší KSČM, tak ta je úplně někde jinde, než ta politika, kterou v podstatě by si každý představoval, že by komunisti měli vést. A to teďkon mám na mysli to horší, tu horší část. Ať už jde o vyvlastňování, ať už jde o upírání práv a svobod a tak dále. Je to takový nějaký přetočený dneska. A já jsem naprosto spokojen a naopak jsem velice rád, že tahle skutečnost prosákla, protože kdo chce ještě větší důkaz k tomu, jaká politika se tady v Evropské unii vlastně vede. To jsme za tohle si myslím, že lidé v 89. opravdu těmi klíči necinkali. Jirko, já bych tě tady u tohohle z toho, protože nám přišlo hodně SMSek, tak bych tě poprosil o komentář a já potom našim posluchačům dám prostor taky k tomu, aby nám mohli zavolat. Jenom se tě zeptám, protože je 8:45, jestli si nepotřebuješ přestávku nějakou? No, možná pak 5 minut si dá třeba, ale to nevadí. Já bych to vykomentoval tak, nejsem pamětník roku jakoby 89, rozhodně jsem tam nebyl s klíčema, mě bylo tu dobu 5 let, jo, mě bylo 5 let, takže já jsem klíče v podstatě asi ani možná doma neměl svěřeny, jo, ještě jsem, nebo nevím, nepamatuju si, ale to je... Ty jsi byl mladší ale, než já, ale zajímám se o historii, zajímám se o pamětníky, slyšel jsem spoustu jsem se toho učil a přesto můj jakoby názor na to je rozpoluplný, jo, když bych měl říct pravdu, protože je tady prostě řada, ale obrovská řada pamětníků, kteří říkají, ano, my jsme rádi, že došlo k té změně, ano, my jsme rádi, je to takhle v pořádku, byli jsme šťastní, nadšený, 90. léta jsme v podstatě milovali, jo, nebavím se o mafii, nebavím se o vraždách a tak dále, bavím se o lidech, mezi kterýma žiju, nebavím se jako o tady té sortě lidí. A všichni jakoby byli
jo, jako šťastný, nadšený, očekávali, prostě měli nějaký ty přání, měli nalajnovanou budoucnost, nejenom pro sebe, ale i pro svůj zemi, jakým způsobem půjde dál, jak bude zkvétat, jak dožene, ne-li předežene ten západ, jo, a dneska, po těch letech, tak většina z nich, ne, že by toho litovala, vysloveně, ale většina lituje toho, jakým způsobem to nabralo ten spád, že dneska už se vracíme zase do těch dob té totality, jo, i když ta totalita nastupuje pomalu, takzvaně nepozorovaně, odstraňuje ty svoje nálepkovaný lidi, odstraňuje lidi, který mluví o nějaký pravdě, mluví o nějakým svým přesvědčení a tak dále, všechno tohleto postupně mizí a padá to zase do nějaký oficiální politiky, do nějaký politiky jedné strany, jedné vlády, která tady v podstatě řídí, ovládá stát, ovládá policii, ovládá justici, ovládá průmysl, ovládá vlastně média, ovládá cokoliv, tak tito lidé, kteří tohle zažili, tak dneska vidí vlastně ten progres, že se to vrací úplně do stejné doby. A je úplně jedno, jestli dřív měli takovou vlajku, dneska mají takovou, jestli měli tehda na sobě rádiovku, dneska mají kšiltovku, to je úplně jedno. Tady o to vůbec nejde. Tady jde o ty ideály toho právního státu, jde o ty svobody, o tu demokracii, o všechno tohleto, co usilovali, tak v podstatě přišla obrovská desiluze a já to chápu. Já tomu rozumím. Já jim to dokonce i věřím. Věřím jim to. A bez ohledu na to, co jsme se učili, neučili, ta osobní zkušenost, ten osobní hovor s lidma, který to zažili, tak to je teprve ta autenticita. Není to knížka, není to stránka 99 ze 150 stránkový knížky, o to vůbec nejde. Tady jde o to, že opravdu ti lidé to zažili, mají to v podstatě z bezprostřední blízkosti, mají to ze svého zažití a můžou o tom mluvit. Jestli já o tom budu psát, tak je to blbost, protože já jsem tam nebyl, já jsem to nezažil, já to nemůžu srovnat a jediný opravdu fakt jako dobrý zdroj, tak je udělat si průzkum mezi pamětníkama týhletý události. Jo? A někteří budou spokojení, někteří nebudou vůbec spokojení. No a většina z těch, s kterýma já jsem mluvil, tak jsou právě minimálně jakoby rozladěný z toho, jaký spád to bere. Jo? Že opravdu dneska člověk má strach, jo? Že se hrne do totality. Jo? Někteří řeknou, že už ta totalita tady dávno je. Já s tím samozřejmě souhlasím, já to respektuju, ale myslím si, že minimálně jo, do té totality nakročeno už máme. Jo, můžeme se podívat na ty politické procesy, na zavírání lidí za názory, za prostě trestání lidí za vyslovené věty. Ano, jakýsi, ano. Jo, prostě za pár třeba napsaných slov, článků, v knížce, jo, že dneska opravdu jakoby ta svoboda už se jakoby rozmazala na oficiální svobodu, jo, a pak už je jenom ta nesvoboda, nic jiného není, jo, buď to je oficiální svoboda, ano, kde opravdu můžeš svobodně tvořit, můžeš jít malovat, můžeš si zpívat hezký písničky, můžeš chodit v ženských šatech, jo, můžeš číst dětem jako transexuál pohádky, to je všechno v pořádku, to je prostě oficiální právo, to je všechno OK. Ale cokoliv dalšího, tak už tak jakoby úplně OK není. A každý, kdo je na té druhé straně té pomyslné barikády, jo, tak ví moc dobře, o čem mluvím. Jo? jako kdo tohle nezažil, no tak absolutně neví. Jo, neví, jako tápe. Přesně. Jo. Přesně tak. Víš, jaký je rozdíl, a tím bych to ukončil,
je mezi tím, co tady jsme měli před rokem 89 a tím, do čeho se řítíme a v čem už částečně jsme teďkon. Rozdíl je v tom, že stát si usurpuje majetky a vlastně majetky soukromých osob ne pro sebe, jak to dělali, nebo že to bude mít pod vedením ten stát, ale proto, aby to předali nadnárodním korporacím. To je první rozdíl. A druhý rozdíl je v tom, že ten systém, který tady byl před 89., tak alespoň dbal nějakým způsobem na lidi. Nenechal nikoho na ulici. Čímž chci říct, že školství tady bylo opravdu vymakaný. To, co dneska je, to je něco strašného. To je něco šíleného. My jsme ve škole, a já jsem ještě zažil socialistické školství, my jsme ve škole neměli tolik ideologie, jako mají dneska ty děcka ve školách. A ta kvalita toho učení, toho faktického učení, ať už to bylo ve fyzice, chemii, matice, přírodovědě a podobně, tak to je naprostý rozdíl. Někteří říkají, že zdravotnictví stálo za houby, ale já si myslím, že o mimina, o malí děti a o další to zdravotnictví bylo na obrovský úrovni. A já prostě říkám, že to, co tu bylo před rokem 89, tak se nedá vůbec srovnat v těchto těch věcech s tím, co je dneska a do čeho se řítíme. My se řítíme do něčeho mnohem, mnohem horšího. Takže, protože my žijeme v digitální době a budeme žít v digitálním koncentráku, jak jsem zmiňoval Digital Service Act například a podobně, takže, ale to je téma na jinou dobu. Jirko, jasně, to, ona je to i hudba jakoby budoucnosti, ale představme si to na úplně jednoduchým příkladu. Dřív za socialismu tak každý věděl, že prostě bude mít důchod. Jo, to je jedno, jestli byl malej, velký, to nechme stranou, ale každý měl tu jistotu důchodu. Já, když dneska se bavím se stejně starýma lidma nebo s mladšíma, tak samozřejmě ta jistota tam není. Nikdo neví, jestli vůbec nějaký důchod bude, pokud bude, tak jaký bude. A ta mladší jakoby generace, no tak ta už s důchodem nepočítá. Oni to prostě jakoby berou něco jako přežitek, ale přitom je to daň státu za to, že ten občan se o ten stát staral ve svém produktivním věku. Je to prostě, není to ani odměna, není to výhra, není to prostě trefený jackpot ve sportce. Je to prostě něco, co náleží tomu občanovi za to, že pro tu republiku, pro ten stát, prostě tady fungoval, žil a přivedl na svět další děti. Jo, to prostě tak je. Samozřejmě, že i bezdětní lidé mají právo na důchod, tak to jsem to jako nechtěl vyhrotit, jo, logicky, samozřejmě, ale prostě ve svém produktivním věku se o ten stát starali, odezdávali mu peníze a teď ten stát je měl vracet, ale vidíme, kam se to posunulo. Dřív to se bralo jako automatika, prostě ano, v důchodovém věku odchod tak a tak, tolik dětí, tolik se odečte let, takový je důchod a čau, hotovo. Dneska nevíš, jestli bude důchod za týden, nebo bude za 14 dní, nebo bude, nebo vůbec nebude. A jestli ze zákona teda ti ho zvýší, anebo zase udělají něco protizákonného, tak ano, by ho zvedat nemuseli a tak dále. Jo. Vidíme, že prostě tady jsme opravdu jak na nějaký burze, na nějakým prostě tureckým bazaru, jo, kdy stát absolutně popírá veškerý právní jakoby principy.
jo, státu, jako právního státu, protože tady prostě někdo udělá zákon na něco a pak přijde někdo jiný a ten udělá zákon proti zákonu, jo, nebo vyhlášku, nebo nařízení, cokoliv jiného, co by eventuálně jako mohlo ten zákon měnit, jo, prostě jako nesmysl, ano. Prostě není tady právní jistota. Dneska ty lidi mají daleko menší právní jistotu než předtím. A je tady předtím, hlavně šílená korupce. Šílená i v Unii, všude nás ovládá korupce a proto jsme tam, kde jsme, protože tu korupci se nepodařilo prostě vymítit. Visty, lobistický skandály v Evropském parlamentu a podobně. Jirko, nám se snaží už dovolávat naši posluchači. Tak to rovnou nedáme ani pauzu. Jo, dobře, já teda tady jsem slíbil, že zavolám zpátky, až domluvíš, protože jsem tě nechtěl přerušovat. Takže udělám teď takovou výjimku a uvidíme, jestli se dovoláme posluchači. Jinak, vážení posluchači, my máme dneska povoleno i přetáhnout, protože to téma je opravdu žhavý, takže uvidíme. Tak halo, slyšíme se? Jo, vydržte prosím vás, nějak mi nejdete do sluchátek, vydržte chviličku. Ano. Už, tak, dobrý. Tak. Já vás všichni zdravím, tady Martin Dukán, Studio Kladno. Martine, ahoj, zdravíme tě. Já bych jenom chtěl říct jenom jedno, samozřejmě ty protesty v tom Německu jsou samozřejmě oprávněný a je tam vidět ta uvědomělost těch lidí a když tady se tak mluví o té alternativě, tak jako se lidi diví, že posiluje AfD a jak to, že SPD neposiluje. Jo, chtějí říct, no ono to SPD asi dělá něco špatně a takovýhle věci, ale jo, přitom je to tak, že spousta lidí by chtěla říct de facto, že to není ta jejich sexy strana. Jo. A proto vlastně se tak jako všichni v tom babraji hledají furt toho spasitele, no až budou volby do parlamentu, tak už tady spousta lidí plánuje, že prostě my to tomu Korejci tý řízený opozici prostě nedáme. Tady přijde nějaká pětistrana, že jo, a oni mají super program, ale už se ty lidi neuvědomí, že de facto nikdo nezná, jo. Podívej se na, já nevím, na to politické hnutí Jasan pana Štěpána. Pan Štěpán a odborníci jsou jako fajn lidi, rozumějí tomu a tak dále, ale jsou známí jako osobnosti, ale to jejich uskupení naprosto neznámý. A jestli teda půjdou do voleb, tak tím můžu garantovat a můžu všem garantovat, že se tam nedostanou. Takže to budou opět vyhozený hlasy. Jediný, co je zachrání, že se teda, že půjdou do koalice se SPD před volbama, jako to udělal Trikolora. A říkám, dneska už je to rozdělený na dvě části. To jsou vlastenci, kteří skutečně volí. Odpovědně to znamená, volej buď to SPD, anebo volej toho Babiše, byť víme teda ty jeho věci a ty jeho směřování, ale nicméně jsme schopni pochopit, že za to Babiše se aspoň ty důchody zvedly a takhle to prostě ty lidi berou. Jo. On má samozřejmě svý chyby, je to globalista, ale ten hlas nepropadne. No pak tu máme SPD, který drží tu hlajnu, někomu se to nemusí líbit, ale prostě ten hlas taky něco bude znamenat. Jo? A pak tu máme tu druhou část toho spektra, a to jsou všichni ostatní. To znamená, to jsou ty sluníčkáři. A pak jsou to takzvaný ty jakoby vlastenci, který prostě znají všechno a naposlouchaný Pjakina, Panarina a kdejaký přednášky o islámu. Jako člověk by řekl, že to je prýma, super, ale pak přijdou volby, oni buď to k těm volbám jdou, hodí to nějaký pěti strany, u který prostě je jasný předem, že se tam nedostane, takže to propadne pěti koalici. No a nebo prostě k těm volbám vůbec nejdou a hrdě tady potom volají do rádia, že já jsem nikdy ten systém nepodpořil, protože jsem ani jednou nebyl u voleb, ale de facto můžu říct jenom jednu věc, že když de facto nejdete k volbám, tak vyjadřujete spokojenost s tím režimem. Jo? Já jsem spokojený, já prostě k těm volbám ani nepůjdu de facto. Jo? Takhle to je vyjádření pro tu pětikoalici. To znamená, že Petr Fiala a pětikoalice se nebude zlobit, že jste je nevolili.
Pro ně je důležité, abyste nevolili jejich konkurenty, kteří se do toho parlamentu prostě mají možnost dostat. To znamená, to je ANO a SPD. Jo? Tak já to vidím a je to naprosto reálný. A co vy na to? Tak já v podstatě s tebou souhlasím. My se od Němců lišíme tím, že tady lidi opravdu koukají na pozlátka a na, když to řeknu jako všeobecně, co se týče teda voleb a vůbec. A bylo to vidět na prezidentské volbě. Prostě on je frajer, on se mi líbí, tak já hlavně, že dobře vypadá, hlavně, aby nám neudělal ostudu někde venku a hlavně, aby neudělal ostudu. A to je taková ta malost těch lidí tady u nás. Oni koukají na kvantitu u těch politiků a politických stran a nekoukají na kvalitu. Kdežto ty Němci, oni koukají na kvalitu, a kvantita jim je úplně u zádele, protože oni vědí, co ovlivňuje jejich život. Jo? A bohužel u nás to takhle bylo vždycky. A já si myslím, že to je právě v té mentalitě toho národa. Nicméně, ať je to, jak je to, tak já k tomu řeknu ještě jednu důležitou věc. Proč mám radost z toho, že se kolem nás ta politická situace mění? Protože my jsme v České republice nebo v Československu nikdy změnu sami od sebe neudělali. Nikdy. Vždycky to přišlo zvenčí. Já už jsem to tu říkal No. několikrát. Jo? Vždycky to přišlo na silný podnět zvenčí. A tentokrát já to tak prostě cítím a vnímám, že to nebude jinak. Takže já jsem sice zklamaný z toho, že ty lidi jsou tady prostě flegmatičtí, vohejbají ty hrby a nechají se mlátit přes ty záda tím bičem, než aby něco řekli, aby náhodou se na ně soused blbě nedíval. Jo, to je takový to. No, já to nebudu radši komentovat, abych se nikoho nedotknul, ale zase mám opravdu hodně velký, takový dobrý pocit z toho, že ta změna z toho venku, tak jak to vždycky bylo, tak přijde a snad už přijde k lepšímu. I když jsem si vědom toho, že ten sevinčík, který se tady nadělal, nejenom za Fialovy vlády, ale za těch posledních 30 let, bude strašně, strašně těžký uklidit. A bude strašně těžký se z toho hlavně ekonomicky vyhrabat. Jo? To jako samozřejmě. A co Jirka na to? Jirko? Jo, už jsem tady. Už jsem tady. Já A já tohleto jako Jirku bys... No, neslyším, koukám. To je nějaký neslyšíš? problém. Škoda. Škoda, každopádně já s tím v podstatě jakoby Problém souhlasím. tady. Jo, jako je, nebo měla by být taková jakási morální povinnost každého jakoby občana staršího Trošku jsem ho tam 18 let. zaslechl v pozadí, ale to bylo všechno. Bylo nějaký. Prostě jít volit. Jo, je to strašně důležitý krok. Jo, je to v podstatě stejný krok, jako chodit do práce, jako skládat účty, jako fungovat v nějaký třeba neziskovce nebo fungovat v nějaký dobročinnosti, stejně jako dobrovolnictví a tak dále. Všechno tohleto je jakási morální povinnost každého občana tohoto státu. Jo? Takže myslím si, že právě i ta volba. Já chápu, nelze nikoho nutit, nelze nařizovat, protože není nic horšího než volič, který je znechucený tím, že musí jít volit. Protože pak bude volit právě nějaký nesmysly, blbosti, jo? Že se tam dostanou prostě nějaký strany, které by se tam vůbec nedostaly, nějaký recesisti, nějaká sranda, prostě nějaká taková jakási politika bezobsažná, jo? Bez nějakého ideálu, bez nějakého cíle, prostě jenom si tam jít sednout na kafe, na cigárko, pozbírat nějaký prachy, kontakty, rozkrást pár veřejných zakázek a to je všechno. Jo? Bezobsažná prostě politika a myslím si, že lidé mají jakoby
nebo měli by mít dost silný svědomí na to, aby jako šli volit a volili toho, koho si chtějí. To samozřejmě nikdo jako nechce nikomu nařizovat, nebo můžeme doporučit, můžeme se o tom bavit, co je rozumný, co není rozumný, co bychom měli, neměli. To je všechno OK, ale ve finále jako by ta volba na každém z nás. Jo? A každý by to měl brát trošku jako svoji morální nějakou povinnost, protože jaká je politická reprezentace, tak takový je i stát. Jo? A tak se chová i ke svým občanům. Jo? My to opravdu každý ty 4 roky, kdy ty vlády se různě mění, jo, škatulata, hejbejte se, jeden skočí doleva, doprava, na střed, jo, a různě se točí, jo, pak se obměňují, protože jsou, že jo, nějaký průsery za nimi, nějaký různý, já nevím, chtěl jsem říct dozimetry, ale to bych se mýlil, protože dozimetr v podstatě nikomu z vás nezlomil, což je minimálně skandální, jo, minimálně, protože tohle se stát kdekoliv jinde na světě, byť v nějaký zapadlý africký zemi, kde nedokážeme přečíst ani název hlavního města, tak prostě tam by to mělo nějaký důsledek, že jo? Jo, prostě u nás se o tom jako nebudeme bavit. Jo, vymlčíme to. Jo, je to prostě skandál, je to strašný, je to hrůza, ale vlastně my se o tom nebudeme bavit. My se budeme bavit, že tamhle Zdeněk s Jirkou říkají, že Evropská unie není dobrá. Jsou to prostě extrémisti, nacisti, ale o dozimetru, o našich zlodějnách, o tunelích a tohle, to se bavit nebudeme, to není důležitý. Ale že tamhle na nějakém rádiu, v nějaký jakoby svý v úzovkách bublině si o tomhle hovoří, tak to je velký problém. To musíme řešit. Nemůžeme řešit to, že prostě náš ministr třeba může krást, může ovlivňovat zakázky. Asi jo, asi je to takhle jakoby správně. Jo, takže nevím, jo, nevím prostě. Jo, jsou tam nějaký trestaný lidi, nakonec vlastně trestaný nejsou. Jsou nějaký obviněný, nakonec vlastně obviněný nejsou, tak já nevím, tak v tom případě teda policie nekonala. Nebo v tom případě teda je to nějaký komplot, jo, nebo jo, takhle se to dá taky vykládat, ale takhle No, se to tak dá jasně, naprosto no. vykládat. Oni řeknou, nás sice obvinili, oni mají v nahrávkách, že máme nějaký šifrovaný telefony, ale přece když ministr je dává dětem na hraní, tak přece to není nějaký problém. Jako to, že tunelujeme nějaký státní podnik, no ale tak, nebo ne státní, ale obecní, abych byl přesný, nebo městský podnik. Ale jo, ale prostě chybí vám jako důkazy, tak v podstatě my ho netunelujeme. Jo, to je stejně jako když já půjdu na ulici nahatej, ale o mě nikdo nevyfotí. Řeknu, ale já jsem jako nebyl. Já jako tam byl nahatej, ale nikdo mě nevyfotil, takže vlastně nic se nestalo. Je to jakoby v pořádku. Jo, takhle prostě tady fungujeme. No, jo, a mě to samozřejmě trápí, tohle vadí mi to, je to prostě strašný, je to skandální, nejsem vůbec zvyklý na takovouhle banánovou republiku, nebo na nějakou parodii na demokracii a právní stát, tady nic jiného to totiž není, jo, a jediný, co Jasně. momentálně dokáže tohleto změnit, tak jsou opravdu volby. Ať si říká každý, kdo chce, jak chce. První, poslední revolucionář, každý má v ruce flintu, vidle, lopaty, já nevím, co všechno vyhání parlament každý den a tak dále. To je nesmysl, to je čirý šílenství. Kdo tohle říká, tak je prostě blázen. Jo. To se prostě nestane. To se nestává a nestane. Tady je opravdu jediný instrument, jediný nástroj, který máme na změnu politiky, na změnu společnosti, tak jsou volby. A tím jsme zhasli. Konec. Nic víc tady není, ať se to někomu líbí, nelíbí. Jo. Martine? Haló? Ano, slyšíme Jo. se. Ty jsi Jirku teďko neslyšel? Neslyšel jsem vůbec, Jirku. Jo, Tam je takže... nějaký technický problém. Který já nevyřeším, takže to zůstane tak, jak to je, To protože já už musíme jsem... potom nějak vyřešit, no, to se vyřeší. No, já to nevyřeším, protože já to No. nemám jak vyřešit. Buď je rozbitej ten Airik, a nebo já nevím proč. No, no, no. Prostě od jistý doby to nejde.
Nicméně důležitý je, že slyšíš ty mě a že to. Já jsem Tak. si to teda poslechl zpětně, takže jsem si vypnul tady mikrofon, takže jak Jo. souhlasím, víceméně, no. Dobře. Jako ty Tak jo. volby jsou potřeba a je potřeba, aby se konečně přestali zahazovat vlasy. To je ta náprava těch věcí, kterými tady můžeme udělat mezi sebou. A pak doufat, že naše činnost bude taková, že budeme propagovat ty naše myšlenky. A musím tady říct na závěr, že potřeba, aby všichni, kteří poslouchají to rádio, tak aby ty YouTubeové pořady sdílali do skupiny. Třeba to na tom pracovat nejlépe každodenně, to znamená do nějakých skupin to hodit. Stát se odběrateli našich stránek, odebírat náš YouTube kanál Spolek Svobodné rádio, dát odběr a zvoneček a prostě tohle to šířit. A ne říkat, vy tady máte tu nižší poslechovost než na tom mainstreamu. Je to taky záležitost našich posluchačů, našich přátel, našich podporovatelů. A nemůžeme to čekat od těch, kteří to rádio poslouchají a de facto jenom konzumují a líbí se jim témata, ale jako my tady to, v tom rádiu jsme všichni ukradený a jestli tady budeme zítra nebo pozítří, to jim je jedno. Jim se líbí ty témata a jinak vlastně nikdy nepřispěli a nepřispívat nebudou. Tak od těchto těch lidí samozřejmě nějakou pomoc nemůžeme čekat, ale je tu rodina Svobodného rádia, naši příznivci, naši přátelé, kteří prostě mají rádi jak naše pořady, tak mají rádi nás, mají rádi naše rádio, váží si nás, tak samozřejmě tam si myslím, že tohleto, tyhle ty slova můžou padnout na úrodnou půdu, to znamená, je potřeba se dát like na naše facebookové stránky Svobodné rádio pro svobodné lidi a odebírat náš YouTube kanál Spolek Svobodné rádio a tím pádem se dostanete k těm pořadům dřív, než budou v archivu a můžete je šířit jak pomocí mailu, těch řetězovek, které jsou tak strašně nebezpečný v uvozovkách, anebo prostě ty pořady sdílet do facebookových skupin a tím vlastně oslovovat naše další potenciální členy rodiny Svobodného rádia a šířit naše myšlenky. To je potřeba, protože samo se to neudělá. My nejsme nějaký celebrity, který jsou propagovaný v televizi, protože kdyby tomu tak bylo, tak samozřejmě i ten náš YouTube kanál bude daleko větší. To je prostě jasná věc. Jo. Takže podívej se tamhle u pana Xavera, protože ten vydělal na tom, že vystupoval na veřejnoprávním rozhlase, byl na frekvenci 1, byl celospolečensky známý, no tak samozřejmě to taky hraje roli, že má tolik a tolik odběratelů, ale to nemusí znamenat, že jeho postoje, jeho myšlenky jsou rozhodně víc kvalitnější než naše. Já si myslím, že my tady skutečně děláme tu práci pro lidi, my to s těma lidma myslíme dobře. Většině lidí nebo velké části jde prostě jenom o to udělat nějaký průchodák a děje se vůle boží a hlavně teda, aby jsme nikoho nenaštvali a k nikomu se nepřidali, nepodporovali to SPD a nebo tyhle ty jiné strany, které třeba to ANO, který může nějakým způsobem pomoct. Jo? Takže takhle. Takže já děkuji za prostor, no a jsem zvědavý, kdo se teda ozve a jestli ty voliči těch pěti stran mají nějaký plán, jak teda ty svoje strany dostat prostě do povědomí, aby měli 4, 5, 6, 7% a co pro to udělají. Já jsem na to strašně zvědavý. Tak jo, děkuji moc a přeji hezký večer. Martine, díky, měj se Hezký a večer. hezký večer, ahoj. Ahoj, ahoj. Tak, já k tomu jenom dodám, jak to dopadlo s alternativníma médiama na Slovensku. Ty byly taky malý, taky se o nich říkalo, že je poslouchá málo lidí a dneska jsou jako jediní, kteří se dostanou na tiskové konference vlády a podobně. A mainstreamová média jsou odtržená. Takže alternativní média mají smysl a mají i svoji budoucnost. Já to teď už začnu brát rychle, protože máme strašně moc SMSek, lidi se nám tady snaží dovolat, takže jdu jednu za druhou. Dobrý večer, pane Chytro, prosím vás, demonstrace jsou více v bývalém východním Německu nebo západním Německu, nebo demonstrace jsou po celém Německu stejné. Děkuji za odpověď Tomáš z Vysočiny. A potom se ptá, dobrý večer, prosím vás, nevíte, co je pravdy na tom, že v současné době se v akcích supermarketu prodává 4 roky mražené maso, které tvořilo ve Španělsku zásoby. Tomáš z Vysočiny. Tak, Tomáši, já děkuji za dotaz.
Co se týče masa ze Španělska, tak nevím. Se přiznám, o tom se mi informace nedostaly, ale ty demonstrace v Německu tak jsou celoplošné. Já jsem to říkal už v úvodu dnešního pořadu. Stejně tak silné jsou ve východním Sasku, tak jako v západním Bavorsku, protože ta zemědělská politika, nebo spíš destrukce, dopadá na ty zemědělce všechny stejně. Takže tentokrát ty protesty jsou všude a jsou vyvážené po celém Německu. Tak, jdeme na další. Dobrý večer, pánové, vše nej v roce 2024. Jak jsou stávkující v EU připraveni na možnost blokace bankovních účtů, jak to bylo v Kanadě? Děkuji a přeji hodně štěstí. Hezký večer, Richard Moták, Hradec Králové. Jak jsou lidi připraveni? Tak o Němcích je známo, že, když zase se to vztáhnu na Němce, tak o nich je známo, že oni milují hotovost. Přes 70% lidí chce hotovost zachovat a taky si syslí v uvozovkách doma hotovost, tak říkajíc pod polštářem, takže minimálně Němci jsou na to připraveni tímto způsobem. Jirko, jestli ty víš nějaký jiný o nějakého jiného z jiného místa evropského, kde by to někdo řešil jinak? Já jsem teď trošku omlouvám, ale jsem trošku off topic, takže ne, Ne. nevím úplně. Dobrý. Nevím. Tak jdeme na další SMS-ku. Máme tady toho plno. Zdravím oba pány. Jak myslíte, budou řešit levné energie Němci? Jsou tam nálady o obnovu ruských Y. Němci samozřejmě, to je další téma velké, které v podstatě taková ta poslední kapka, nebo předposlední, protože Němce strašně štve, že byly vypnuty ty jaderné elektrárny. I když spousta z nich tenkrát propadla té hysterii za mamá Merkel, kdy Atomkraft Nein danke, tak dneska všichni skoro tam Atomkrafty já byte, což znamená, že teda atomovou energii chtějí zpátky, protože vědí, že ta atomová energie mimo jiné by tu cenu té elektřiny těch energií rapidně snížila. Protože přece jenom CO2 odvody z uhelných elektráren jsou trošku někde jinde než z těch jaderných, když ty jaderné elektrárny byly nebo jsou považovány za takzvanou zelenou energii. Jirko, chceš k tomu něco? No, asi ne. Teď jsem si akorát vzpomněl na ty potraviny španělský. Jo. No, je to jakoby dost i možný, protože jak jsou ty rezervy státní, jo, které se teda obměňují a v podstatě jakoby to maso a tyhle ty potraviny tak jdou na pult nebo do obchodů, tak je dost možný, že někde prostě zapomněli tuhle tu rezervu a že to z ní teď prostě nějakým způsobem vytáhli za nějakou luxusní cenu. No a co si budem vyprávět, že jo? Cena prostě ovlivňuje trh, velice ho ovlivňuje. A pokud někdo má něco za zlomek ceny nebo za nulovou hodnotu, no tak já si věřím, že se najde spoustu zájemců různých supermarketů, který to ve slevě svým zákazníkům rádi dají. Jo, takže jenom k tomuhle takhle. Tak, jinak se nám snažil dovolat posluchač několik před 7 minutama s posledním trojčíslím 369. Tak, ale to jsme mluvili ještě s Martinem Dukátem, takže byl telefon obsazený, takže klidně zavolejte, ještě máme čas. A už volá, tak to byla rychlost. Dobrý večer, vítejte ve vysílání a prosím, stlumte si rádio. Dobrý den, já vás velice zdravím, tady posluchačka Věra Severní Čechy, velice vás A zdravím, taky Petra, vás zdravím. a zdravím samozřejmě všechny ostatní a přeju všem do nového roku. No, co si můžeme přát? Že by opravdu došlo konečně k té změně, právě takové, že by se konečně uspořádaly ty věci ve zdejší, tak jak by měly být. O čemž my, kteří jsme zažili ty devadesátky, jenž to jsem třeba vlastně maturovala už po revoluci, takže jsem si změnila ruštinu asi 2 měsíce před maturitou na něco jiného. Ale to je jiná.
A jenž to jsme byli třeba na těch náměstích na Václaváku a tak, protože jsem ročník 72. No a takže jsem byla student ve čtvrtém ročníku na zdravotní škole. No a přesně takhle jsem si myslela, jak se ta společnost jako... Dělala jsem ty ideály, který mi nějak časem vybledly. Nebo mi je zaprášil prach, nebo něco takového, nevím. No, nechci být takhle pesimistická, ale když jsem vás trošku poslouchala, já vím vašeho kolegu, on to myslí dobře, já tomu rozumím. Já se taky snažím účastnit každý rok těch voleb, jo, ale můžu vám říct, že už jsem teda, nevím, po té 50. člověk nějak, nevím, to už si říká, tak jako co, no. Tak dočkám se toho, nebo ne? Já vám rozumím. Ono je to takový, všechno se, ono totiž nějaká energie se taky pojí s nějakým věkem, jo? A taky ano. Nějaký idealismus se pojí s nějakým věkem, protože jsme taky hloupí. Nevěděli jsme, že kapitalismus, mysleli jsme si, co to není, no. Popravdě tohle, ten korporátní nadnárodní, to je pěkný svinstvo v podstatě, že jo? Ano. No. A takže jako prostě nic jsme nevěděli. Prostě, no, jenže teď už to člověk ví, ale mu to stejně houby platný, no. No, takže to je to, to jsem třeba chtěla trošku říct, protože jsem to tak krásně poslouchá, říkám si, no, jo, dobrý, no. Tak a prostě ještě rozdíl mezi kapitalismem a socialismem byl tím, že předtím vám dveře otevírala ta červená knížka, že jste byl členem, že jo, KSČ nebo SSM nebo to. No a teď jsou to peníze, že jo, ono se to zase tak moc nezměnilo, no. No pozor, teď je to hlavně náklonost k systému. Pokud no to je pravda. Máte pravdu. Vy jste to teď vyčít. Ano, 90. byly peníze a rok 2000 byly ještě peníze a teď už se to mění na tohle. Máte pravdu, no. No, vlastně už se to zase bude měnit na nějakou legitimaci. No, notabene očkovací průkaz a podobně, že jo, legitimace. Přesně jste na to narazila, no jasně. Legitimace, protože oni slušnost k něčemu, hlásím se tady, prosím, sim, se svýma sveštičkama nebo čím, ale ne. No, takže jenom tak jsem chtěla říct. No. A jinak jako s tím školstvím jste měl pravdu, protože si myslím, že teďka, co pozoruju, i přítel je prostě učitel a co se tam děje, no to radši ani povídat, to se nedá. Prostě to by člověk jako na některýma věcma, no právě, že my už jsme tak jako, že už je člověk tohle překrmený. Prostě nechápu. Prostě se fakt jako, a jestli to nezastavíme, tak se prostě musíme rozložit. Když se rozkládáme morálně, tak prostě ta společnost, nevím, jestli ještě má šanci, jako, jak se poskládat, jak ty prvky, jako když jsme se rozpadli na takový jako molekuly, nebo prostě tak jako na písek, jak se znova poskládat prostě trošku víc, no? My se neposkládáme. Ono nás to donutí se poskládat. Nějakým tím silným impulzem, který, jak říkám, přijde zvenčí. Protože tady u nás, uvnitř v té republice, bohužel není nikdo z toho se dohodnout s druhým. Vidíme to na demonstracích, vidíme to prostě všude a bohužel vždycky to tak tady u nás bylo, je a asi zřejmě bude. A musí přijít opravdu něco hodně silného, aby ty lidi ne odvahu, to už pak není odvaha, to už je potom jenom jako ukázat, že teď už jo, teď už opravdu tu změnu chci, já už opravdu tam jdu. Protože za ty roky, co my to děláme, tak spousta lidí tady píše nebo tvrdí nebo říká, že já nepůjdu na žádnou demonstraci, co bych tam dělal, vyřvat se a zase domů, stejně se nic nezmění. Ale oni, když najednou budou mít pocit, že ta změna už je na spadnutí, tak teprve tehdy, ano, teprve tehdy oni se zvednou a půjdou. No, prostě bude přesvědčený, že to má nějaký smysl, no. Ano, přesně no, tak. No, to je důležitý, no, v podstatě, no, to přesvědčení nebo nějaký takovej, ona je to skoro jakoby víra, nebo něco takového v podstatě, taková
takový to upnutí se, no. Hlavně, aby to bylo dobrým směrem, no, tak jo, tak to máte, že jo, a to se snažíme mít, no. Jenom právě teď si tak trošku říkám, aby, ne, já moc nechci vidět do budoucna, co bude, jo. Já teda si myslím, že se ani ty změny nedožiju, nebo bylo by to hezky, kdybych, jo, ale jako, aby se to pak zase tak nějak blbě nezvrtlo, ono se to vždycky nějak tak jako, víte co, nevím, prostě. Heleďte, jako... Co si budeme říkat, dobře už bylo. Ty škody, který tady napáchal minimálně Fiala s jeho vládou, tak to je oprava nebo rekonstrukce na desítky let. To se nespraví jedním otočením systému. Prostě bohužel. Jo, bohužel. Takže, ale... Prostě nevíme, jak hluboko v tom vlastně jsme. Ano. Jako by se vlastně, kam až jsme se s tou republikou propadli vlastně? Kam jsme se to vlastně propadli? Jo, protože vlastně nevím, no. Teď jako prostě zlatý poklad jsme si rozprodali a všechno jsme si rozprodali a všechno. A tudíž jako to prostě dávat to zpátky, to může být prostě titěrná práce v podstatě a na dlouho, že jo, titěrná na dlouho. Je-li vůbec možná, doufám, že jo, věříme v to, jako jo, ale prostě to strašný v podstatě takhle. Jo. Že ten systém běží takhle dál. Ano, naše republika, jak se zadlužuje a všechno. Prostě a my s tím, a my vůbec vlastně, my se furt jenom koukáme, jakoby se nás to ne, jakoby, jak nezúčastněný se na to koukáme. No někdo už, protože už, no ono je taky hrozně těžký v tom být, jakoby ponořen, že jo, ve své podstatě. Ano. Ono je to velmi těžký právě. A my pro nás možná takovýhle pekelný kotel vlastně připravili, no a teď co z toho? Co s tím, ale to bych viděla v 90. takovýhle marast, takovýho něco prostě, to je neuchopitelný bahno, hnusná hmota, nebo co to, jak kam jsme se to dostali, že jo, jako s tímhle, že republika v podstatě nejsme samostatný ve zásobování, vys dál. Oni nás opravdu doženou k hladomoru, jestli to takhle půjde. Prostě se to prostě nevím, no možná potom se konečně jako všem rozsvítím v těch hlavách, nějak ozáří, nějak dostaneme zpátky nějaký ten rozum, ten normální, selský, ten, co já nevím, no, který se v socialismu docela třeba bych řekla i docela jakoby i v těch školách vyučoval, no. No a prostě takový nějaký tohleto, prostě normálně, děti, ale my už ani, ale právě ti ostatní už ztrácíme pod pojem, co je normální, no. A to je tam to nejhorší ve své podstatě. No, je to tak. Jo, no, ale nic, no. já věřím, že to bude lepší. I když finančně, ekonomicky to asi lepší možná nebude, ale aspoň, aby jsme zase zpátky nabili těch svobod, který by jsme měli mít a na který máme právo a na který máme nárok. A ne, že tady budeme v rádiu nebo i na veřejnosti nebo i jako jednotlivci muset používat neustále nějakou autocenzuru, aby jsme náhodou se nevystavovali nějakému trestnímu stíhání. To se mi nelíbí a to je aspoň to, co já doufám, že se změní. Dobře, paní Věro, já vám moc děkuju. Jo, my už teď... Aby se to podařilo. Tak jo, dobrý. Tak díky za zavolání a mějte se. Krásný večer, naslyšenou. Tak, Jirko. Jsi tam ještě? Já bych chtěl strašně moc poděkovat za příjemný a hezký telefonát. Zase mi to jakoby hodně dalo, zase mě to posunulo v nějakém jakoby vnímání ty devadesátky, nedevadesátky, po devadesátkách a tak dále, že v podstatě člověk, kdyby věděl, tak by to nějakým způsobem třeba ovlivnil v průběhu těch devadesátých let, nebo později v miléniu, to je úplně jedno, já kdybych věděl, co bude před 8 lety, volil bych třeba jinak, nebo dělal bych něco taky jinak. Ale tohle je jakoby minulost, kterou my bohužel už nemůžeme vyřešit. My žijeme jakoby v přítomnosti, takže tady a teď. Jo, to znamená, to je ta energie, kterou paní jakoby hledá. Jo, musí jakoby přizpůsobit trošku jakoby tomu tady a teď. Já chápu, že člověk třeba je energeticky už z toho vycucanej, jo, takzvaně nemá chuť, nechce to řešit, už je prostě unavený z té jakoby cesty, ale já si myslím, že prostě ta volba jakoby by proběhnout měla,
jo, bez nějakého sebezapření, a nebo vybírat jakoby menší zlo, jo, větší zlo, to taky není úplně ono. Jo, prostě ať pokud chce, pokud tomu věří, pokud doufá, jakože doufá, jo, já doufám a věřím tomu, že paní se samozřejmě nějaký změny, byť minimální, dožije, to je jasný. To se dožiju, doufám já, to se dožiješ i ty, já věřím tomu, že se dožijeme tohle všichni, protože tohle už dlouho trvat nemůže. A to, co bych chtěl jakoby říct nakonec, jenom takovou jakoby poznámečku, ale jakoby strašně hezkou pro mě, jo. Tak já jsem si uvědomil, že spousta krásných věcí, spousta nových věcí a zrod nového života, zrod něčeho nového, tak vzniká z chaosu. Z chaosu. Jo, to je to hlavní. To je to hlavní, co bude vlastně konec tomuhle všemu. Tak bude prostě nějaký vzniklej chaos. A z toho chaosu pak při tom jakoby tom uklidňování, zlepšování situace a tak dále, tak vznikne něco úplně novýho. A doufám, že trvalýho a dobrýho, že to nebude jakoby z chaosu do chaosu, nebo z chaosu ještě do většího chaosu, jo, nebude to z bláta dolů, že bude to prostě do něčeho jakoby novýho, hezkýho, co se bude líbit všem minimálně. Jo, prostě takhle trošku jakoby optimisticky. Jo. To vidím já. Dobře. Tak a máme tady ještě jednu SMSku. Já chci jenom říct, poslouchal jsem posledně pana Štěpána a ten povídal, že se budou snažit ty malé strany a organizace asi dávat dohromady. Že žádnou stranu nezakládá, díky Jarda Chmelík Raspenava. Já přesně jsem nesledoval, jestli budou zakládat nebo nebudou zakládat stranu. Já jsem někde narazil na tu informaci, že z toho by strana snad být měla, ale jestli má nějaký ambice, nebo jestli si to nerozmyslí, nebo to, já nevím. Já totiž to sleduju tu velkou, tu, ne velkou politiku, to je špatně řečeno, ale já sleduju ty velký politický hráče, mezi ně řadím i právě třeba SPD, ANO, to je jasný, v Německu AFD, teď hodně se taky koncentruju na CDU, CSU, protože, jak jsem říkal, tam dochází k velkým změnám, takže já nevím, ale uvidíme. Máme tady telefon, tak dobrý večer, vítejte ve vysílání a stáhněte si rádio, prosím vás. Stáhněte si, prosím, rádio. Uvidíme. Máme tady telefon. Dobrý večer, vítejte ve vysílání a stáhněte si rádio, prosím vás. Tak, můžu vás poprosit stáhnout rádio, protože máme hroznou ozvěnu. Tak, to se nám moc nepovedlo. Asi nás pan posluchač neslyšel, takže... A nebo vytočil v kapse, stává se. A nebo to vytočil v kapse, stává se. Třeba zavolá ještě jednou. Můžeme ještě ve vysílání chvilku pokračovat. Takže já jenom říkám, že já nevolím srdcem, tak jak tady, to já jsem úplně byl šílený z toho, když tady byly takový ty hlášky volte srdcem, to já vůbec nevolím, já volím rozumem. Tak zkusíme ještě jednou přijmout. Tak, dobrý večer, ano, už se slyšíme. Dobrý večer. Dobrý večer. Já zdravím vás, zdravím pana Jirku, zdravím vás, pane Zdenku, možná, že podle hlasu mě poznáváte, já jsem Vojta ze severu. Ano, poznávám. Já bych jenom navázal na tu jednu věc, do toho já nebudu dlouho mluvit, na tu jednu věc. Povedejte. O tom našem národě. Já jsem dospěl k jednomu názoru, že náš národ už tolik nespí, ale že má klapky na očích a o to je to horší, podle mýho názoru. O to je to horší, protože s těma klapkama na očích oni to vidí, ale bojí se pro nějakou změnu. Nemají odvahu. Ano. Nemají odvahu.
A kdyby spali a náhle se probudili, tak by se začali by přemýšlet a pohybovat se. A s těma klapkama na očích to zase tak, tolik nepůjde. Hmm. A pak je tady druhá skupina lidí, odhodlaných, podle mýho názoru, odhodlaných, který už čekají na ten výstřel. Ano. Signální pistole, aby mohli vyběhnout. Oni ano. Na něho čekají, už pomalu přešlapávají na místě a nemůžou se toho výstřelu dočkat. Víte? Ano, ano. Jo, a jinak, jak jste položil tu otázku k té demonstraci v Německu, jak to tam dopadne, podle mýho záleží, co si od té demonstrace slibujou. Jestli jen dosažení těch svých cílů, a nebo svrhnutím ty vlády. Když vydrží, podle mě, tak se jim podaří tu vládu svrhnout, ale musí vydržet. Ano. Ano. A jestli mají ty prostředky, tak by mohli vydržet dost dlouho. Aby mohlo by to být potom příkladem, protože my opravdu čekáme na to, až nám někdo ukáže cestu. Jo? Tak. Tam možná i ty bázy by si potom ty klapky z těch očí sundali a šli by taky. Jo? A to si myslím, že je. A jinak tady mám pro zasmání Perličku, nevím, jestli to víte, ministr Výborný, ministr zemědělství prohlásil, že naši zemědělci stávkovat nebudou, protože se mají dobře. Prodostání, jo. Tak. A jinak tady nějaký odvážlivci Chomutově už se formujou. Ano. 15.1. chystají hraniční přechod Hora svatého Šebestiána. Ano, taky jsem to četl. Takže nějaká kapička by tady mohla být. No. Tak super. Jinak jste to řekl moc hezky, já s váma naprosto souhlasím a jenom vám odpovím na tu otázku, jak jste teďkon měl, co oni vlastně chtějí, ti zemědělci, a nejenom oni. Oficiálně ti představitelé těch zemědělských svazů tak říkají, že oni nedemonstrují proti vládě, aby padla nebo aby odstoupila, že oni demonstrují jenom za ty požadavky a podobně. Ale ono už se to tak nějak provalilo. Drtivá většina všech těch demonstrantů, těch lidí, kteří demonstrují nebo stávkují, řekněme lépe řečeno, tak požadují samozřejmě konec té vlády, protože vědí, že s touhletou vládou, i kdyby ty požadavky stáhla, tak stejně půjde všechno do kopru. A oni, jak říkám, oni neprotestují jenom za ty svoje požadavky. Oni protestují za komplexně celou tu věc, o kterými jsme se tady v celém tom pořadu dneska bavili, protože vědí, kam to spěje. Takže to je moje odpověď. Tak to je výborný, to se mi líbí a to schvaluji. Já taky. Já si myslím, že to je cesta, ano. Ano, určitě. Dobře, tak jo, jestli máte k tomu ještě nějakou... Ne, něco? Děkuji. Tak já vám moc krát děkuji za zavolání. Mějte se taky hezky a všechno nejlepší. Děkujem, taky vám přejem všechno nejlepší v novém roce a budeme se těšit, že nám zase zavoláte. Určitě. Tak jo, mějte se naslyšenou. Taky. Tak, Jirko, teď zase máš slovo. Já nikdy nevím, jestli jsem slyšel, takže taky jako děkuju za telefonát a přeju šťastný nový rok. Doufejme, že úspěšný pro nás, pro všechny. A jako, ano. Jde ze všim v podstatě jde souhlasit, jo. Tady furt jakoby je takový jakýsi zdání, že se čeká na ty blanický rytíře, jo, a kdy už jako vyjeli a jako nemají zpoždění a neutekli, nerozpustili to, nebo nezmrzli, nebo jako vylezou, nebo na co čekají. Jasně. Jo, tak takhle ano, jo, takhle jakoby s většinou u nás ve státě to vypadá. Ano. Ale je to úplně stejně. Já mám rád totiž jakoby přirovnání takový, jo, a úplně je to stejný jako s plamínkem, prostě, jo, jako cvrknete sirku,
někam, je tam prostě malinký plamínek, zcrknete ji do roští, pak prostě jakoby ten plamen se zvětšuje, až je z toho požár, jo. A to nechci nikoho navádět, jo. Ne, není to, není to žádná pyrománie, není to nic, je to prostě jenom jakoby nějaký přirovnání toho. A tohle si myslím, že potká ty lidi, jo. Jedna pochodeň zapálí druhou, druhá zapálí třetí, tři zapálí šest, šest zapálí dalších šest a tak dále, jo. Prostě půjde nějakou násobkovou řadou, jo, a k tomu pak jakoby dojde. Je neuvěřitelný, a to na závěr tedy, protože už budeme končit, takže už prosím nevolejte. Je neuvěřitelný, s jakou houževnatostí ti lidé v tom Německu stávkují, protestují a demonstrují, protože jsou v těch ulicích a i přes noc třeba v 10-stupňových mrazech a jsou tam několik dní už a přesto to nevzdávají. Přesto pokračují dál a jak tady byl ten dotaz od pana posluchače na to, co by udělali právě ti, řekněme, protestující, kdyby jim zmrazili účty, jako to udělali v Kanadě, tak já si nemyslím vůbec, že by k něčemu takovému zatím si to nemyslím, že by k něčemu takovému v tom Německu došlo, protože, jak jsem říkal, ona ta vláda, ať je jaká je, tak za prvé s nima tak nějak komunikuje a za druhé i média veřejnoprávní, jak jsem říkal dneska, tak se staví už na stranu těch demonstrantů. A nejenom veřejnoprávní, i některá mainstreamová. Takže já si myslím, že je to na dobré cestě. Já doufám, že to dopadne dobře. Jsem moc rád, že se takhle zvedli všichni ti, co si uvědomili, nejenom jak nějaká vláda, ale jak kam je tenhle systém, tenhle politický režim, který oni si dovolují ještě nazývat demokratický, protože ten už s demokracií toho moc společného nemá. To, že já tady můžu mluvit na vás do rádia, neznamená ještě, že žijeme v demokracii. I v Číně mluví lidi do rádia, do televize, a tam rozhodně demokracie není. Takže uvidíme, jak to dopadne. Těším se na pondělí, protože bude velká demonstrace v Berlíně a budeme tu situaci sledovat samozřejmě i nadále, protože já si myslím, že to je naprosto stěžejní teď sledovat tu situaci. Budeme sledovat situaci i v Polsku, protože v Polsku bylo 300 000 lidí včera před polským sejmem a to z toho důvodu, že za A tedy nechali zatknout ty dva, ten teďkon ta nová vláda Donalda Tuska, myslím, že se jmenuje Donald Tusk, tak ten, co se cpe Bruselu až někam úplně, tak nechali zatknout dva politiky z bývalý vlády, jenom tak ve stručnosti. Před týdnem tak nechali vyměnit veškerý snad zaměstnance klíčový ve veřejnoprávních médiích, takže Poláci jsou na nohou, tam se to taky pěkně mele, uvidíme. Každopádně zachovejte nám přízeň. Jirko, já ti moc děkuju, že jsi se mnou nepřetržitě dneska vysílal bez přestávky 2 hodiny a téměř 20 minut. A než ti dám poslední slovo, tak se s posluchači rozloučím a budu se s vámi, milí posluchači, těšit ve středu při čerstvých a aktuálních zprávách, velice zajímavých, opět naslyšenou. Tak Jirko, teď máš prostor ty. Tak já ti moc taky děkuju. Děkuju všem našim posluchačům, děkuju hlavně našim lajcím, zdravím všechny naše posluchače. A budu se těšit příště na další vysílání
Dneska jsem byl trošku jakoby zmaten, ale to jsou nějaké jakoby asi osobní záležitosti. Nicméně fakt. Budu se těšit na další vysílání. No, ten čas, hele, 2 hodiny, nebo 3 hodiny, nebo 4 hodiny, to je úplně jedno. Když je s kým se bavit, když jsou naši posluchači, kteří jsou pro nás jakoby strašně důležitý, jsou v podstatě úplně to nejdůležitější, proto to i děláme, tak ten čas plyne. A já to vůbec nevnímám, i když chápu, že třeba z Prahy do Říma bych už možná přistával, jo, na letišti, ale to není prostě ono. Jo, tohle je daleko jakoby líp strávený čas, volnej, řekněme. Jasně. Nebudu se bavit o rodině a tak dále, samozřejmě, že s nima ten čas trávím radši, jo, ale na druhou stranu tohle je prostě nějaký můj soukromý volný čas a já jsem rád, že ho můžu takhle sdílet. Jo, to bych chtěl říct a ještě jednou našim posluchačům přeju teda krásnej, úspěšnej a dokonalej nový rok a doufám, že těch starostí a problémů bude co nejmíň a budeme se slyšet jenom v optimistických vysíláních. Tak jo, díky. Mějte díky. Se. Tak jo, díky Jirko, vážení a milí posluchači. To je od nás vše. Děkuju a dobrou noc.